Milí posluchači, vítáme vás u 20. Geekecu, zcela nekorektního pořadu o filmech, seriálech, novinkách a o naší milované čtveřici. Jsem tady já, Torča, ahoj, je tady Robert a.k.a. Ruprechtos. Ahoj. Je tady Koňous Granátomet. Zdravíčko. A je tady chodící Wikipedia Marťas. Čau lidi. Vítáme vás po extrémně dlouhé době, trvalo to jenom měsíc a půl, jsme nadšení, že jsme zpátky, jsme plní informací, nabití dojmy a proto všechny novinky přeskočíme. Hele lidi, co se stalo za ten měsíc a půl? Stalo se něco významného ve světě filmu? Já totiž mám pocit, že ne. Akorát Kevin Hart bude novej Oscarovej ten uvaděč, moderátor. To je docela bizár, ne? Nepřijde vám to bizár? Mohlo by to být hozený trochu ulítlejším způsobem teď, ne? No jako já se bojím, že tam budou nějaký scénky, jako. Robert, no, nebo... Já nevím, nějak jeho poslední dobu hodně, ne? Teď dělá tu předělávku toho... Jak to bylo? Nedotknutelný. Jo, to je fakt, no vlastně. To no jsme tak se o tom bavili, že si to dokážeme představit tam. Teďka ho nebavíme v Oscarech. Jasný. To je fakt šílený, no. Jako dost se bojím toho, jak to bude vypadat. Navíc ještě, že oni teda chcou zredukovat ten program na ty 3 hodiny, že jo? Nebo pod 3 hodiny. Do toho teda, že se vypustí prej snad i víc těch čísel. Nějaký ty kategorie budou rozdaný během reklamních jako pasáží. Je to dost zvláštní, ale pokud jim to pomůže. Já jsem koukal na tu sledovanost, že vlastně nějak v roce 2004-5, kdy byl ten největší pík, tak se to točilo kolem 45 milionů v živém přenosu, což tehdy jakoby bylo skoro srovnatelné se Super Bowlem, ale v dnešní době nebo 2 roky nazpět ty čísla jsou snad jenom nějakých 6-7 milionů. Mm-hmm. Takže to jako 40 milionů spadlo dolů. Nedivím se, ten program je podle mě fakt nudný. Robert, ty jsi takový ten, že ty docela sleduješ ty Oscarové představení, ne? Nebo ty show, ty jo, Oscarové. A přišlo ti v poslední době, že to třeba jde jako trochu do kopru, že to je slabší? Ty? Tak já jsem neviděl jakoby ty předávání předtím, já jsem viděl jenom nějaký highlights, že jo, a jo, vyberou ty nejlepší, takže nevím, ale já mám rád Jimmyho Kimmela, který to uváděl teďka poslední 2 roky, takže mně to přišlo OK. Jo, a co říkáš na to, že teda teď to nebude dělat po třetí, ale že to bude dělat Kevin Hart? Ale tak většinou to nikdo nedělá ani 2krát za sebou, že jo, ty Oscary. Myslím, že Billy Crystal, ne, když se tehdy vracel, tak to nevím, 2krát. No, jako spousta lidí to dělala víckrát, ale ne hned po sobě, víš co? Jo, takhle, jasně. No ale tak Jimmy je dobrý, tak jo, jak se nedivím. Jo, právě, že? Já ho mám hodně rád, no. A tak oni ho tam tlačili kvůli tomu, že to vlastně vysílá ta televize, kde on má tu svoji show, že jo. Takže oni ho tam protlačovali skrz to, ale já ho mám rád, no. No uvidíme, každopádně já sám jsem zvědav na ty Oscary, protože i když tomu víc a víc jako nepřikládím žádnou hodnotu, jelikož to vždycky dostanou ty slzu divné americké patriotické filmy, tak prostě furt je to nějaký velký ocenění. Však já myslím, že to udělali jako, oni teďka se snažili přijalkat nové lidi tou novou kategorii, ne? No ona už je zrušená zase. Už je zase zrušená. Zrušená. Já si myslím, že to dělali úplně blbě, jako. To, oni si vybrali špatnou kategorii, měli udělat nejlepší Marvelovka. To byl boj, tyjo. Máme tu 3 nečekané nominace. To je fakt, no. No každopádně dobrý, to máme Oscary, hele, my jsme to, jako už je to strašně stará zpráva, ale jelikož je tu Koňous, tak prostě my se musíme zeptat, Koňousi, co ty a Gladiator 2? Já se těším. Pojď nám říct 3 případy, kdyby to mohlo vyjít, a jeden případ, kdy to nevyjde. Jestli to bude větší než Janeško. Hele, dělám na tom sám Ridley, takže už kvůli tomu to bude 10 z 10. Aby to bylo 11 z 10, tak musí být ve formě, jako byl předtím. No ne, jako bez prdla se fakt těším. Pokud to jako, ono furt jako tomu dává, vole, nápis, vole, Gladiator 2, jenom kvůli tomu, že tam byl Lucius. A tak, ale prostě když z toho jako vyroste zas další jako film, který vrátí ty sandálovky zpátky, vole, proč ne? Já to chci. jaký válečný film se natáčí teď, vole? To je fakt, no, Outlooking ale... na Netflixu, vole, no, ale... No, to je právě, já jsem zrovna oslým ústkem chtěl k tomu přejít, no, ale pojď ještě toho Gladiátora trochu rozpitvat, protože my jsme dřív slyšeli, že Ridley Scott si pohrává s myšlenkou, že se bude ta postava Maxima nějakým způsobem reinkarnovat, že on jenom nějaký bojovník padlej, který bude procházet různými branami a dimenzemi, znělo to hrozně bizarně. Naštěstí prej jako tohle úplně mimo, že to je pasé a že opravdu bychom měli historicky pokračovat dál v tom příběhu, což je fajn, ne? Že to nebude bizár jako, žádný. No jasně, to je jako cool a... Já si myslím, že ať jako z toho filmu, ať tomu nevěřím, by vznikla jakákoliv sračka, tak to nemůže zničit jako Gladiátora jako samotného, si myslím. Takže... No počkej, to ale znamená, že i seriál od Amazonu nemůže nikdy zjistit trilogii Pána prstenů. No to nemůže, ale... No tak to se bojíš. Ale, no samozřejmě, že to bude mrtka sama o sobě, ale... ale jakože prostě fakt v tom nevidím nic špatného. Dobře. A jako asi jsem zahleděný z toho, že prostě tady ty filmy se mi líbí, ale na tom nezáleží. Dobře.
Hele, tak jenom ve zkratce ještě přeskočíme na Outlaw Kinga. Ty jsi to tady jedinej viděl? Jedinej. Fakt? To tady máme všichni Netflix, asi jsi jedinej, kdo to viděl? Ty, jak je to možný? Jste fakt v prdeli, kluci. Hele, řekni, jestli to je granát 11 z 10 nebo jenom 10 z 10. Je to granát 10 z 10, teda jenom. Ale je to fakt hafo dobrý, no. Je to fakt mrdá, jakože... ať už vlastně finálová bitva na konci, kdy přesně tam si přijdou na svý jako fanoušci jako já, těch obřích bitev, ale i třeba otevírací scéna, která bez střihu má cirka těch 10 minut. A samozřejmě tě to vtáhne, už jen kvůli tomu, že je to bez střihu, ale je tam štílo to, že on ti v těch 10 minutách představí úplně každý charakter v tom filmu. Jakože se tam ukáže, což je mazec. A ještě to ukončí hrozně velkolepě, ale jako... z toho pohledu diváka, ale scenaristicky je to úplně jako taký o ničem. Je to jenom taková jednohubka prostě třeba z té obří bitvy, ale přitom v tom záběru to vypadá strašně epicky. Je to hafo krvavý, hafo brutální, jde vidět, že ono se to nazývá jako sequel k Statečnému srdci, že jo? To jste možná četli, slyšeli. Což možná i tak trochu je, ale oproti Statečnému srdci, který taky bylo dost brutálně a naturalistický, tak jde vidět, že ta doba se hafo posunula a oni si můžou dovolit být ještě víc brutálnější, kdy jako se tam někomu páře břicho a fakt tam padají střeva na zem a je to fakt hafo nechutný. Mimochodem, William Wallace se tam ukáže v cameu, ale ne v takovým, jak si myslíte. Takže to je taky docela pecka. Chris Pine hraje moc dobře, ale ještě líp hraje, nebo ještě takhle, moc dobře napsaná postava Aarona Taylora Johnsona, on se jmenuje Douglas v tom filmu a mimochodem to jméno Douglas tam zazní asi 40krát a až se na to podíváte, tak zjistíte proč. Takže ten je taky hrozně stylový. Fakt funguje tam romance, mi přijde, ta hlavní holčina vůbec není jako nějak otravná nebo něco podobného, je hodně fajn. Hudba je skvělá, fakt režijní podání, super. Myslím, že to, to šlape fakt po všech směrech hrozně dobře a fanoušci tohohle žánru si musí přijít na svý. Jako. Ale říkám, Netflix mi to tam furt léčí, já vlastně nevím, proč to furt odkládám. No. Těším se na to hrozně moc, ale nevím, furt nějak něco mi jako v tom brání. No. Ale jo, určitě si to pustím, ještě dřív, než vyjde ten Mowgli, který vyjde za... zítra už snad. Já takhle myslím, druhý Gladiátor. Ne, tak já že Mowgli 7. má vycházet, myslím, na Netflixu, no to je jedno. 9. no. 9. až dokonce. No, dobroš, tak to jsme probrali tohle. Hele, Marťas, máš ty něco, tak než se pustíme do našeho hlavního tématu, něco, co byste chtěl vypíchnout za tu dobu? Jenom takovou malinkou, jo? No. My jsme se nedávno bavili o tom, že se skoukal na horizont události. Ano, ano. Od Paula. A ono na poslední dobu, jako co se ukončila Resident Evil série, tak se jako tak na internetu byly posměšné komentáře, že je bez práce už teďka. Uh-huh. Že kdo by ho najal, že jo? No. On má práci zase. Jo, on dělá ten Monster Hunter. No, on jo. Bude zase prznit hry. Tentokrát hru, kterou mám opravdu rád. Ne. A ono... Já nevím, jako zatím jsou venku jenom pár fotek z natáčení. Tonya a jeho gumový meč. Jo, třeba Tonya. On to hraje Tonya. Jo, ale a má ten gigantický meč jak Berserk. Ale zrovna ten meč, jako až na to, že vypadá strašně uměle, tak je aspoň přesný, jako ten patří do té hry, je přímo z té hry, ti, kdo hrajou tu hru, tak přesně dokážou říct, co to je za meč. Ale problém je v tom, jaký styl si zvolil k vyprávění toho příběhu. Hmm. Jo, první fotka byla normálně američtí vojáci. Jo. Aha. Ty si představ, co to znamená pro fanouška hry, kdy ty hraješ hru, v jiném světě, kdy jsi úplně ve fantasy světě, kde jsou obrovské monstra, lidi jsou zaseklí technologicky na nějakém středověku, s tím, že občas mají nějaké zbraně, které jsou nějaké brutální, jo, a tak, ale jinak nemají žádnou technologii. A on do toho příběhu chce hodit americké vojáky, kteří se nějakou... Já to úplně vidím, portál, přesně, portál do jiné dimenze. Přesně tak. Do jiné dimenze se dostanou úplně kámo, totální bečkolost. Co jsem koukal na rozpočet, tak by to mělo být mezi 60 až 80 milionů. To je přesně to. Málo. Já jsem si říkal, proč mu to Capcom dává? To je jejich teďka momentálně nejprodávanější značka. Mm-hmm. Jo? Oni teďka vydali novou hru právě, která to odstartovala v podstatě tady na západě. To velké šílenství kolem Monster Hunteru. Oni teďka mají v podstatě zlatý důl ve svých rukách, protože hráči najednou po celém světě to začínají znát, tu sérii. A místo toho, aby dali tu licenci někomu, Jacksonovi, kdo udělá dobrý film,
tak oni to dají zase polovi. Ale Resident Evil jim vydělává. Přesně, jako fakt, jo, to je přesně to, no, že ty jsi řekl, že vlastně mám menší rozpočet a to je myslím si ten důvod. Protože oni za Resident Evil moc neutratili a dostali určitě peníze. Takže si řekli, OK, funguje to, proč to neudělat i z Monster Hunter. Ale já vím, že on dokázal Resident Evil po šesti dílech fakt jako udržet nějak kolem 60 milionů a vždycky šly tržby přes 200. Jako, jenže takže... já si myslím, že tam jako tady hraje jednu důležitou roli to, že Monster Hunter není tak známý ve západním světě, když Resident Evil... I ty hry byly známé na západě, kdekoliv prostě, v Americe, v Evropě. Určitě. Jo, tady ta značka teprve si buduje to jméno. A když teďka dostanou sračkový film, tak skončí prostě. Ale já věřím tomu, ale že Čína to potahá. Jo, to je možné. Myslím, že tržebně to uspěje. Fakt jo, nebude to dobrý film, ale uspěje. Ale to je právě to, nebude to dobrý film, a to jako... A tak zase na druhou stranu, jako ty chceš ty obří potvory, ne? Aspoň vidět. No to jo, ale jak ale budeš, 60 milionů. Jak uvidíš tu obří potvoru, která bude, jedna podle mě. Kterou budou vraždit američtí vojáci v čele s Milou Jovovič, která se vůbec nehodí. To se vůbec nehodí do toho světa. A pak tam přijde Tony já, který se tam sice hodí do toho světa, a bude mít gumový meč. Tak jako to nebude moc. Já tomu věřím, že to bude aspoň jako přijatelný Bčko. Ty vole, no. Ale když to bude variace na Godzillu, prostě, kde se budou prát dvě obří monstra, tak proč ne? Tady bude akorát Mila Jovovich versus jedno monstra, ale OK, no. Jako zatím mám spíš obavy, no. Jasně, jo. Jinak premiéra má být, myslím, v příštím roce už, ne? Že ono, to ty se to totiž točí, takže... A jako teďka se to začíná teprve točit, no, protože máme ty první fotky z natáčení. Si ještě počkáme. Dobroš, Robe, co ty máš za uplynulou dobu něco, co bych chtěl třeba vypíchnout? Něco, co ti tak nejvíc ve filmovém nebo v jiném světě? Člověče, nic se nenapadá. Nic zajímavého se nestalo. Co tvá škola třeba? Nebo nějaké nové projekty? Nebo... to nepatří do Geeka, co to patří, děláš filmovou školu. Milovaný Bohemian Rhapsody, třeba nechceš rozebrat. Jo, ty viděl Bohemian Rhapsody? Viděl, bohužel. Tak já jsem tady z vás totiž jako nejvíc značený, tak já chci slyšet nějaký špatný názor na něj. Všichni to bylo špatný. Z jakého důvodu to bylo špatný? Byla to taková, já nevím, jak použít správný slova, abych to vystihnul. Jakoby vykastrovaná mitizace toho Freddyho a celkově té skupiny prostě. Tak zase která je to vlastně oslava, jakoby ukazovala určitý jako úseky, výseky prostě, ale v podstatě nedokázala tam nic zdramatizovat, nemělo to jakoby pořádnou návaznost a byl to jenom jako nějaký výčet a všechny konflikty jako se vyřešily úplně jednoduše, tak jako mimo děk. Třeba to s tím otcem, víš co, najednou. Prostě byl tam načrtnutý nějaký konflikt na začátku během dvou minut a pak během dvou minut se to vyřešilo a bylo to úplně... Tam to musíš brát, takže se neviděli, no. Ale jako rozumím ti, že... Žádná jako... Já nevím. Já bych řekl, že za to můžou hlavně právě ti pozůstalí členové Queenu, protože co jsem slyšel, tak tam původně byl Sasha Baron Cohen a on to chtěl udělat právě takové temnější. Představte si chtěl jeho podání tu party jako no, z drogama. Právě. To si myslím, že právě tohle byl jeho nápad. Udělat z tohohle celý film. A to se jim právě moc nelíbilo a no, proto vlastně ho vyhodili. Furt to byl jejich kamarád, že jo? No. A oni právě chtěli, přesně to, co říkal Rob, jako kritiku, tak to oni přesně chtěli. Oni chtěli ten legendární, mytický obraz, víš co, takové to až skoro zbožňování toho Freddyho. A oni se nechtěli jako vyloženě vyhýbat všem těm tématům, ale právě přesně chtěli jenom, aby byly načrtnuté, aby to nekazilo tu přesně auru božstva, víš co. To je fakt, no. Takže jako já chápu tu kritiku, ale já jsem taky nadšený z toho filmu, jako fakt. U mě to je hlavně tím výkonem Remyho, nebo Remyho. Byl fakt dobrý, protože... Jako... Klum. Já jako přiznám si, že první 20 minut jsem si jako říkal, ty vole, proč jako je tak hnusnej? To je přesně ono, že jak já jsem začínal sledovat Mr. Robot, kde jsem ho vlastně poprvé poznal, tak z začátku mi taky strašně přišel nepřirozený úplně, ty jeho vykoulené oči úplně, já jsem z toho úplně fascinovaný, jak může mít někdo takhle vykoulené oči. Ale po těch pár dílech Mr. Robot jsem si ho úplně oblíbil. A v druhé sezóně už úplně totálně ho zbožňuju a tady tohoto, co předvádí jako Freddy, to je neskutečné, protože já si pamatuju některé Freddyho koncerty, jako jsem viděl jako malý, live, jo, třeba zrovna ten, na tom Live Aidu, to jsem viděl jako malý. A jak prostě ty pohyby a tak, to úplně přesně vystihlo toho Freddyho. Oni už dneska jsou ani ty srovnávací videa, no, toho je to právě. No, jako tohle určitě 100% jako se díval na ty videa a tady tyhle ty, ale jako celkově, že ten feel jsem z něho měl, jak, jako
jak se choval Freddy a jak vystupoval. No mě v tomhle trochu víc jakoby potěšil, pokud bereme životopis, tak víc ten First Man, který právě neukazoval toho hlavního hrdinu jako právě božstvo, no. Mm-hmm. Se právě líbilo, že tam to bylo daleko víc lidský, no. V tomhle ohledu. Ale jako rozumím. Jasně, no jako... ale to je výtka, víš co, jako na to, jak oni dělali ten film, jasně, ale... Já jsem se bavil spíš o tom výkonu toho, toho herce, protože to bylo pro mě to nejvíc. Spíš Bohemian celkově jakoby sednul tím, že byl technicky strašně našlapaný. To taky, no. Já jsem teda byl právě poprvý snad v tom, na tom Dolby Atmos a ten zvuk byl něco neskutečného. Fakt jako když on tam, už jenom ten úvodní, ta úvodní scéna, kdy on tam přichází na to pódium, no, fantazie. To je právě to, jako jak tam vystoupí na to pódium, tak to je neskutečné. No. Takže tak, no. Dobroš, já myslím, že můžeme přijít konečně k našemu velkému tématu, který tady bude asi na hodinu 2, 3, 4, 5. Uvidíme, jak to zvládneme. Nicméně ještě předtím poslední jediná věc. Konjous, ty jsi byl teďkom na premiéře Vidous prostě. A prej je to pecka, je to pravda? Je to pravda. Tak nám řekni v pár větách, než se pustíme do tématu, jaká je to pecka a proč je to pecka. Ve třech? Ne, je to grana. To utnu. Ne, jakože nový film Steve'a McQueena v těch trailerech jako ukazoval hodně akce, jako, že tam toho, že to bude takový nadupaný thriller. Přitom jako to tak není, je tam akce, dejme tomu na začátku a potom až úplně na konci. Mezi tím je hodně jakoby těch vztahových problémů mezi těma postavama a Hafo jako se tam řeší takových těch sociálních a politických problémů. Jako, což není to nějak zdlouhavý nebo takhle, mě to i bavilo, ale je fakt, že ta akce na konci tam mi urvala koule, no. Fakt? Tyve, to bylo fakt jako strašně brutální. Ale, ale já si jako ani nevybavuju, já jsem to říkal vlastně kamarádovi, když jsme vyšli z kina, že si ani nepamatuju takhle adrenalinový zážitek jako v poslední době. Ani ten Sicario? Já jsem, ani ten Sicario, já jsem fakt no mé, když to začalo. To je přesně jako scénka... Ty jsi to hezky přijedu, k tomu Sicariu nebo něčemu podobnému, kde oni přijedou k tomu baráku a v tu chvíli ti začne hrát, ona to ani, ona, se to šponuje, ona to ani není hudba, ale je to prostě taky to rytmizování, jakože ti tam jenom jako šoupe ty zvuky po momentkách a něco se děje. A v momentě, kdy je to napínavý, tak ty zvuky jako se stopnou, teď se ta scéna odehraje a v momentě, kdy samozřejmě jako to přichází k tomu vyvrcholení, tak to zase najede a zase to mrdá. Což mimochodem hudbu skládal Hans Zimmer zase. Ale, takže ta finálová scéna je strašně nadupaná a už když si myslíš, že už skončila, tak ještě neskončila. Super. Jo, takže to bylo hrozně super. Michelle Rodriguez tady vůbec nehraje drsňačku, což mi taky přišlo zajímavý. Tam mě trochu právě vadí, hraje, jako jediná z kástu. No, hraje maminku prostě od dvou dětí, která, no jasný, která je trochu jako, ne že by byla úplně posraná, nebo něco podobného, ale vůbec není tak drsná jako z Jany Zrychlá zběsile, nebo no jasný, nebo z něčeho podobného. Naopak Viola Davis, ta hodně si jde za svým, ty vole. No ale jasně, to je ta hlavní, že jo? Ta je hodně drsná. No, Liam Neeson vlastně... To tam je málo, ne? Ten je tam málo, ale jakože... Tak, jako... proto to jsou vdovy, jo? Colin Farrell je tam hodně, ne? Colin Farrell je tam dost, jsou protože... Jsou tam jako flashbacky teda tím pádem? Ne? Jo, jsou tam flashbacky, jakože právě s tím Neesonem hodně. A Colin Farrell, hele, jako... On je takovej šmůla, no. On jako, hele, jako tady ta role ho prostě nevykoupí, no. Jako, že by zase, jako... Ty vole, já už mu fakt přivolil nějakou roli, prostě, že by jako povstal, fakt pořádnou. Že by zase povstal na pět... Jako, on tam hraje dost, ale není to nějak zapamatovatelný. Ta Viola Davis tam má mnohem jako vděčnější, no, jako... Tak ale přesně to tlačili, nejvíc no, jasně, i v traileru, jako ona tam nejvíc mluví. Ale i, no. Jako, i ten Neeson je tam jako hafo dobrej. A je tam ještě ten, ten Robert Duvall, ten starý, ne? Tak, a ten je tam taky hodně dobrý. Ten hraje vlastně otce toho... Colina? Jo, toho Colina, aha, jasně. A ten jako je tam hodně takovej agresivní. Třeba nějakou dobrou roli. Jo, jako, úspěšnej. Hele, upřímně fakt není natolik zapamatovatelný. Ale moc se mi to líbilo, jakože zase takovej thriller, takový pomalejší. A ty spíš čteš jako z těch postav, co cítí nebo co, jako, co si myslí, když oni nemluví. Jo, než aby když jako z těch dialogů a takhle, což je super prostě. No. Zní to hodně dobře. Tak to určitě zajdu si, no. Teď jsem trošku naštvaný, že jsem dneska nešel. Že jsem tady válel šumky a připravoval scénář. Já se srandu, žádný scénář nebyl. Dobře, přátelé, jak jste pochopili z videa, tak my si tady projdeme nějaké naše neočekávanější filmy. Jenže, jelikož by se naše topky nějakým způsobem protínaly, tak já to budu brát pěkně po pořadě.
A pánové, já vyberu asi takový ty filmy, ke kterým si myslím, že budete mít aspoň trošku co říct, nebo který vás aspoň trochu zajímají. A prostě když budete mít jako chuť se vyjádřit a nějaký názor podělit, tak, tak můžete. Čili, vezmeme to normálně přesně jakoby od začátku roku. My máme blbý v České republice, že hodně jako filmů, které ještě končily v Americe letos, tak se přesunuli právě k nám na začátek letošního roku. Čili já to jako úplně s klidným srdcem odpálím a vím 100%, že třeba Rob... se na Robina Hooda netěší. Přesně, jak jsi to viděl? Nevím, vole. Jak jsi to viděl? Ale já se na Robina Hooda docela těším. Pořád se těším, i přes ty zdrcující kritiky a recenze. Má to být, má mít premiéra 10. ledna, což je teď komuž. Ale existují už české recenze, takže nechápu, jako, jak je to možný. Tak letěli do Ameriky, tam se podívali, letěli zpátky. Řekli si, oh shit, but who's mě zklamal. Přesně. Dotočí to režisér s nejvtipnějším příjmením na světě a hraje tam Taron Egerton a já mu fandím. Mě to štve, že by to měl být špatný. Ale prostě... Je to vykastrovaný Král Artuš, no? Asi, no, asi to prostě nebude nový Král Artuš, no. Safra. Což je škoda. To je fakt smutný. Robe, netěší se na Robina Hooda? No, ani ne. Dobrý, Šmartas, nic, Robin Hood? Budete zklamáni, protože já taky ne. Okay, dobrý. Tak já jdu dál, protože to taky vím, že zrovna Roba nebude zajímat. A myslím, že ani Marta se moc ne, ale já se hrozně těším na tu dvojku Robíře Ralfa. No, jasně, pak se strašně těším. Taky že to je to další premiéra, která byla odložena na leden a podle mě to bude fakt pro mě atakovat určitě nejlepší animáky toho roku. Fakt tomu věřím, že to bude pecka. Podle recenzí se zdá, že ten příběh nebude tak emocionální, víc se bude sázet na ty kamea, na ty odkazy, na ty fóry, ale mě to upřímně moc nevadí a pokud alespoň se zachová něco z těch postav z jedničky, tak budu rád. Jsem strašně nadšený, že prej je tam jako mnohem, mnohem víc těch odkazů, než propálili trailery a než se ukazuje na netu. Že tam je fakt hodně překvapení a na to se hodně těším. A prej druhá podtitulková scéna je totálně meta, že jako i Deadpool vedle toho není tak meta. Tak někdo říkal, no. No takže, Robíš Ralf, doufám, Kondry, že se těšíš. Jo, já se tak těším. Disney princezny. Ono to má fakt jako hype skrz ty princezny právě. Má to fakt skoro mrdá, dvojnásobný tržby to má oproti jedničce. No. Ty krávo, to jsou fakt, vole, biznismeni. Prostě Disney. To je fakt psycho. Dobroš, pak nás teda čeká až v únoru, teda mě minimálně čeká. Přeskočíme věci jako je Lego film, Alita, a od toho asi nic... A tam je ale skleněný, ne? Jasně. Fakt, já jsem ho přeskočil. Gargot, jo, já jsem to hledal jako Glass a on je to jako skleněný, máte pravdu, ano. No. Tak ještě v lednu máme skleněného. A teď vyšel poslední trailer, já ho neviděl teda. Já taky ne. Já taky ne. Viděl jsem ten plakát, ten, kde jsou všichni tři. Ten je fantastický, ten plakát, ten bych si nalepil do pokojičku, do svýho, někde. A prej otvírák dokonce má být jako až 60 mega, což je jako dvojnásobný. No, já jsem taky četl, že ten hype je obrovský, ty vole. Hej, a jestli tohle je Shyamalan posere, tak si myslím, že už si nikdy nevrzne v Hollywoodu. No, to bych zase nevěděl. Těšíme se, ne, ale na Glass. Vlastně jo, ty vole, hafu. Tak jako produkuje to Blumhouse, takže to je prostě něco jak Disney už dneska. Já se bojím jedné věci, bojím se, aby to nebylo moc akční, jo. Aby se to v druhé polovině nerozpadlo. Protože jako postavy má dobře jako nahraný do toho příběhu, má je dobře jakoby nějakým způsobem obsazený, ale hrozně se bojím té samotné konfrontace, že to bude přehnaný. Jelikož právě má vyšší rozpočet, ten split i vyvolený, tak ti fungují hlavně proto, že jsou i nízkorozpočtoví, že se nespolíhají na akci, na nějaké efekty a tak dále, že je to fakt dobře vyprávěný příběh a hodně atmosférický. A pokud ten Glass jakoby tohle nedodrží a bude právě velkolepý, nebo bude se snažit velkolepý být, což minimálně naznačil ty scény, kdy tam Beast jakoby běží a to, moc se mi to nelíbí, tady ty scény, tak to je jediné, co by asi z mého hlediska to mohlo srazit dolů, no. Co vy si myslíte? Jako já mám obdobné obavy, no, protože on zatím nepředvedl nějak, že by zvládal ty akční scény. Jako nejakčnější věci, co jsem od něho, co si pamatuju, tak možná ve Vesnici, pár scén a... Po zániku země. Nevím, jako vůbec se nedokážu ani vybavit, že by někde zkoušel. Last Airbender, vole! Jo, Last Airbender, no vlastně tam zkoušel akční scény a to bylo hrozné, no. Hele, byl tam jeden shot na jeden záběr a to byl moc pěkný. Jo, tam jako... Ang jako motá rukama a kolem se všechno děje, to je fakt super. Jako on to vypadalo pěkně, ale ta akce moc nedávala smysl, jakože... Když se podíváš na ten původní Airbender nebo i na Koru, která třeba je horší příběhově, ale má zase lepší akci, tak tam jde úplně vidět, jak je to rozdíl. Že nepoužívají ty schopnosti jenom prostě, aby to vypadalo dobře, to jako v tom filmu, ale tam to bylo efektivní jako bojové strategie. Takže nevím, no, myslím si, že se bude snažit určitě nějakým způsobem to udělat epištější, protože to zakončení té trilogie. Takže bude to muset nějak zvládnout, no.
A myslím si, že hodně bude záležet na tom, jak to zvládne. Jestli ten film potom uspěje. Ale uvidíme, no, ale jo, jako úplně fakt mě teď, že jsem to úplně přeskočil ten film. Máte recht, je to fakt pecka. Jako já bych ho určitě zařadil do top desítky, no, určitě, stoprocentně. Dobroš, říkám, přeskočíme teda v únoru Lego film, přeskočíme Alitu, od toho asi nic už nečekáme. Já bych se zastavil teda u třetího draka. Vím, že třeba Koňousty nejseš tak jako třeba nadšenej, i přestože máš rád animáky podobně jak já, tak zrovna z draka nejseš nadšenej. Já se na to hodně těším, protože drak je jedna z mála sérií u DreamWorksu, která mě přijde, že konkuruje právě Pixarovkám a Disneymu, jako jedna z mála. Jinak DreamWorks je daleko pod, to se jako nebojte, já vím. V pohodě, ceníme každý názor. Hlavně mi tady nenadávej, nebo se spustí sama komentář. Musíš uznávat cizí názory. Správně, přesně. A neskáčej mi do řeči. Já jsi čurák. Takže na draka se určitě těším, ale udělal jsem reakci, takže to bych taky asi zařadil tuto top desítky u sebe. Nicméně, pak tu má Koňous až v březnu. Wow, Dumbo, mamo. Ano, v březnu tu máme Dumba. A na to se třeba já vůbec netěším. To bych nedal ani do top 30, možná. To bych šel i na Alitu, radši než na Dumbo. Hele, ty jsi dal, vole, původnímu Dumbovi 3 hvězdy, vole, dal jsem to na 4. Já tvůj názor nemůžu brát jako relevantní, jo? Když jsem teď viděl Medvídka Pooh, dal jsem to na 4. Dumbo, no, jako je tady ještě někdo kromě Koňousa, kdo se na to těší? Nebo v tom sám? Myslím, že sám. Tak vysvětli nám ale proč. Proč? Protože ta předloha je prostě skvělá, fakt jako úplně skvělá. A ty prezentovaný záběry, které jsou z těch trailerů, tak vypadají prostě hafo dobře. A ne, že ne, jako dobrý, tak jasně, technicky to bude cool, už jenom protože je to Disney, že jo? A Barton. A no jasně, tak to bude stát za to, ale trochu pozmění ten příběh a fakt jsem zvědavý, jako jak moc tam ty lidi do toho budou zasahovat, nebo jak ne, ale... jako já jsem fakt zvědavý, páč, vole, je to film mýho dětství, vole, Disneyovky, vole, jsou top. A starý ještě k tomu, Disneyovky jsou top. Takže, dobrož, vole, give me. Give me. Je to teda i Captain Marvel, ale já se upřímně na ní tolik netěším, co vy? Já jsem, mimochodem, teď jsem viděl ten druhý trailer, co vyšel včera, nebo kdy? Já ho furt neviděl ještě, no. Ne? A musím říct, že už to nevypadá jak Flash, už to vypadá trochu líp, když je tam, jo, jo, když je tam s těma... Už to vypadá jak Aquaman, v tom, když je trochu blesková, či co to je, vole, za to, tak už to vypadá trochu líp. Já jsem slyšel, že tam je nějaký blbej for akorát s kočkou, nebo co? Mně přišel jako docela... S kočkou, ty vole. No, já to neviděl, tak jo, s tím Furym. Jako by to nebylo ani takový... Všichni kočky. Říkají, že to bude něco trapného, nebo to nešlo až tak trapné. No, jako taky nevím. A jinak teda... Generická hláška. Aha, jo. No, a to jako co, to jako kočka, nějaká super kočka? Nebo ne, prostě jenom... Fury se tam mazlí s kočkou prostě. Jenom a vidíš tam... Marvel mu řekne, pojď už. A on něco ve smyslu, že se vrátí nebo něco. Aha, jasně. Prostě jakoby v tu chvíli vidíš, že Captain Marvel je víc cool než Nick Fury. A Fury teda tam dostává zase víc prostoru v té ukázce? Jakože vidíš ho naplno v té ukázce? Jo, to jo, jasně. Fakt to tlačil dost přes něj. To bude buddy komedie. Buddy movie. Pozor. Jo, tak to je super, no. Tak já se na to mrknu, no. Já jsem, vím, že lidi mě psali, ale nějak nemám chuť na to, prostě si moc dívám. Ale přímě taky nejsem jako úplně jak u vytržení. No hele, pak je to asi film, který tu mám jediný, ale já se docela těším na nový film Daga Limana, House Walking, to sci-fičko s Tomem Hollandem a Daisy Ridley. Je to o tom, že teda tam to lidstvo, my jsme se o tom už kdysi bavili, já doufám, že to nepletu, ale to myslím, já tu premisu tady nemám rozkliklou, ale je to, o tom světě, kde se ztratili, ne slova, sluch ztratili, no, jaký v něm tam je, jaký v něm ztratilo lidstvo a oni se jako snaží, myslím, že sluch jako nějak, nevím teď upřímně. A to bylo něco s tou představivostí, ne? Nebo? Mně se snaží něco s vnímáním, jako, ale teď nevím, nechci to tady kecat radši, no, nebudeme se o tom radši bavit, ale na to se těším, protože to má docela sympatický casting. Točí to Lyman, který podle mě je dobrý řemeslník a občas právě dokáže udělat něco lepšího, s tím, že ale ten film jako má premiéru březnu a my jsme doposud viděli dvě fotky, to asi odloží. No, protože jak když jsme se o tom bavili naposledy, tak já jsem říkal, že jeden z důvodů, proč by mi to přišlo jako sympatické ten film je, že na scénáři pracuje Kaufman a ono prý jsou problémy se scénářem. Takže to je naposledy, co jsem slyšel o tom filmu. Že jsou nějaké problémy se scénářem a kvůli tomu asi jako nic nevidíme zatím nebo tak. No tak to je jako, to přesunou, to je což, což mě trochu překvapuje právě, víš. Já jsem čekal, že ten scénář bude to, co bude hlavní, protože ta knížka, podle které to je, je prý dobrá. Taky jsem slyšel, když mají takové scénáristy, tak jsem si říkal, jako, že asi mají solidní základ, ale očividně asi to nebude úplně tak.
A s tím, že celé to bude zabalené bez tak do takové té teen fantasy žánru, tak já nevím, no. Troufám, že ne, ty vole. Ztrácím do toho, no, podle těch prvních fotek tak vypadá. Ale zrovna Lyman, tak on zase nedělal žádný tady ty věci, ne? No nedělal, ale jako neměl k tomu úplně daleko. A zrovna Holland s Riley už nejsou úplně nejmladší, nebo minimálně... Jako možná to je jenom můj dojem z těch prvních fotek, jo, ale připadalo mi to tak, že budu spíš jako cílit na takové to publikum mladší. A Lyman dělal toho Jumpera? Jo, myslím, že jo. No. Jo, tak to je takový, že? Jako... To je fakt, no. Ale tak zase furt tam pánovaní smyslově, tam jsou, je tam něco s tím Cruisem, tam ani točil. No, nevím, no. No, uvidíme. Ale na to se prostě těším, tak doufám, že to úplně nepřesunou daleko. No, opustíme březen s posledním filmem, který bych tady rád zmínil, a to je Vítejte v Marvenu. Premiéra v Americe je už teď na konci prosince, my to zazváme až na konci března. Je to novej Zemeckis, který teda obsadil Steve'a Carella, a zase to bude hodně o imaginaci. A prej podle prvních recenzí to má jako hodně, hodně dobrou závěrečnou pointu. Že tam je něco, že jako něco ve stylu... Jako, že vás to fakt strašně překvapí, že tam je jako nějaký mindfuck hrozný na koncu. Klub rváčů. Jasně. Srovnatelný. Takže tam bude někdo vymyšlený. No, každopádně to mě docela nalákalo v těch dojmech, že jako je to hodně poctivý, že to je hrozně jakoby příjemný, emocionální, že Steve Carell se hodně snaží. Není to Já už vím, co tam bude za zvrat. Pamatuješ si ten trailer? No. O, tam je vlastně to je o tom, že... oni ho zmlátí, on je voják ve válce, že jo? No a tam bude víc, než nebo, že ho zmlátí. No prostě, ale tak jako tam, ve zkratce. Tam strčí nějaký Němec, no, prostě. Nějaký skupčák, tyč do prdele, nebo něco. Prostě ho je nějakým způsobem zmrzačí. Klub rváčů. A mě právě napadlo, jestli s tím klubem rváčů, že by to tak mohlo fungovat. Co když na konci zjistí, že on si to udělal sám? Ty vole, no, to bylo dost, ale no. To byl mindfuck. Oh shit, Shayla Mance lásnice, že? No každopádně, na to se těším, protože ukázky mě hrozně bavily. Přišlo mi to takový trochu wannabe Walter Mitty skříženej s Forrestem Gumpem, takže proč ne, jako je to zrovna. Je tu ještě někdo, kdo by se třeba aspoň trochu na to těšil? Kdo se na to pojedu kina? To je právě první film, co si trefil z mojí topky. Fakt? Já to mám na sedmičce. Oh shit, jo, ty to máš seskladaný, ani okej. A jakože, jo no, tak je to Zemeckis a strašně se mi líbí, že zase jako neustupuje od toho, že by natočil jenom prostě obyčejný film, ale že tam máš tu část, kdy to bude animované, nebo s těma hračkama, což jako Zemeckis strašně má rád, že jo, takže strašně se mi líbí tady to propojení a jsem zvědavý, jak to skloubí a právě to, že je to taková kombinace toho Forresta a Voltra Mittyho s tím, že tam je Steve Carell, kterého mám hodně rád. Taky ho mám poslední dobou radši, no. Fakt jako nemám s tím vůbec jako problémy s tím filmem a docela jsem, se těším, jak to dopadne. Ok, tak super. No, jdeme do dubna, kdy samozřejmě bude docela mrtvo, co koukám, to je docela zvláštní. Nicméně je tam film, který zase asi bude jediný, kdo se na to těší. Shazam! No, co je prdě. Ale věřím tomu... To je fakt Věřím tomu, že Zachary Levi nám přinese v nejhorším průměrný film. Ne, hele, druhý Deadpool to nebude, ale myslím si, že po Aquamanovi to bude pro DC a Warner Bros. Jakoby druhý úspěch v řadě. Fakt věřím tomu, že Shazam zaútočí na velký úspěch a že i ten film jako velmi překvapí. Že právě to taky ten otloukánek a pak bude šok. A pak bude šokovat. Právě jsem Robovi nabambil. Já si tím tady kontribuového reakci. Jasně. Ne, tak no. Jako když už teda někdo, tak jako ten Zachary Levi, ale jako nic jiného tam prostě v tom nebude v tom filmu. Kostýmy stojí za hovno, ty vole. Režie, bo je to pod DCčkem, vole. No. Nebo že ten kluk nebude otravnej, vole. Hej, ten Billy Batson vypadá sympaticky, ty vole. Fakt. No dobře, no tak tak já zkusím druhou volbu. Co ten Hellboy novej? No, vidíš to. To je něco pro Kojemse. Tam se fakuje. To už je pořád. Ne, tak... Těšíme se hlavně skrz Harbora asi, ne? Taky. Ale ta fotka první je Hafokul teda. Ty jsi říkal, vypadá... Ty jsi mě říkal, že právě to vypadá strašně jako upraveně, že to je hrozně... No trochu jako... Já jsem jako, hypeu. No jasně, ale ne, to jako... Nevyvracím, no, že je to jakoby dost... Stylizovaný. No jasně, přesně, stylizovaný, ale jako i tak, pokud to bude tak vypadat v tom filmu, tak proč ne? No, už je venku trailer, jako pirátsky natočený, no. Já ho teda neviděl, viděl jsem asi 10 sekund, pak se na to nedal dívat. A hele, jako moc jako nerozumím tomu, proč to vzniklo jako bez toho Deltora, mě to hrozně připomíná toho Deltora. Jako přijde mi to fakt jako stejný.
Jo. Takže jsem trošku takový, že jsem myslel, že půjdou úplně jinou cestou, ale hodně mi to připomíná. Asi těžko můžeš udělat Hellboy jako úplně diametrálně odlišného, ale čekal jsem, že se budou chtít daleko víc jako odpoutat od těch prvních dvou dílů. Tak ale to přece z toho traileru ještě úplně nevyčteš. Hele jo, ale kdyby mě někdo řekl, že to netočil Del Toro a že třeba i ten Hellboy, že to není Harbour, ale že to je jako Perlman, tak řeknu OK, věřím ti. Ale přece ty Del Torovi Hellboyové to byly spíš takové pohádky, kde on si vlastně vytvořil, kde díky té své imaginaci on tam prostě mohl vytvořit ty různé bytosti, nebo vytvořit, mohl je jakoby... Jako ve dvojce se hodně Del Toro... No, přesně. Jednička byla podle komiksu ještě. Přesně. Jako jo, ale jenom proto, že to je jakoby, že to je krvavý, že se tam bude fakovat a že to víc takový jako béčkovější, tak mě to jako tolik neodlišuje. Jako to je jak kdyby to Erko, to Erko dělá strašně moc. To Erko ti udělá úplně hrozně moc. Logan, prostě podívej se na ty vole Smrtelnost nápas 4. No jasně, no. Jako byl to dobrý film, mě to furt bavilo, ale vím, že kdyby to bylo Erko, tak by to bylo prostě úplně jinde. Jo, podívej se na Venoma. To je a fakt, no. Taky by byl mnohem lepší Erkovej, no. Veškerý film by byl lepší Erkovej. Ale jo, jenom říkám, zatím to na mě působí, že moc nevidím jako ten rozdíl velký. Ale říkám, těším se na to hrozně moc, hlavně teda skrz Harbora, protože Stranger Things a protože Hellboy jakoby má oblíbená postava, takže uvidíme, no, ale snad už jako ta ukázka taky vyleze na povrch, však ty vole v dubnu premiéra, co dělá, co blbnou. Už to odložili jednou, ne? Tak... No právě, původně to mělo být ještě na konci letošního roku. Hmm. Taky nějaký problém, asi se stříhá podle mě tam, no. No mě teda překvapuje, jakože máte tady takové problémy s tím, že by to nemělo být odlišné, bo tak já jsem právě tohoto čekal, já jsem teda neviděl žádný, ani 10 vteřin, jsou Piráti nebo ale fotku viděl. Jenom tu fotku, to bylo jediné, no. A jako je fakt, že na jednu stranu to hodně připomíná pořád to samé. Ale zase, jak říkáš, prostě ten Hellboy vždycky bude asi vypadat víceméně stejně. Jako jo. Jo, takže já jsem právě doufal v to, že ten Neil, protože on má takový jako osobitý, on právě se vyžívá v tom Erku. Já myslím si, že to je jeden z režisérů, který ho potřebuje, on by nedokázal snad točit na Erkový film. Takže doufám, že právě tady tím se to odliší hodně, protože ta je fakt, že ta Geltorová verze byla taková pohádka. Že to nebylo vůbec drsné nebo tak, i když se to snažilo někdy trochu hrát si na drsňáka, tak pořád to bylo docela takové vykastrované. Takže myslím si, že tady v tomhle tom se můžou odpoutat, víš co, a jenom, už jenom to, že tam bude, že to bude krvavé, tak to tomu hodně pomůže, myslím. Teda doufám v to. Ok, předtím než Hawkeye zachrání Avengers, tak tu máme ještě jeden film, a to je Zbyto zvířátek. Doufám, že v tom nejsem sám. Co to je? Takhle nová kingovka, come on! To si děláte prdel, kluci, vole. No nejsi v tom sám. No výborně. To fakt ne, no. Já jsem to měl na čtyři. To jsou, oni nečtou knížky, oni jsou úplně marní tady ti lidi. Zbyto zvířátek, no, hele, nejenom skrz to, nejenom skrz Kinga, ale je tam Sigi. Je tam Sigi, ale tak to prostě musí být v tom roku, vole. Je tam moje kočka. Hele, ne, je to první knížka, kterou jsem od Kinga četl, takže k ní mám jako strašně citový pouto a strašně se na ten film těším. Doufám, že bude dobrý, mnohem lepší než ta verze ze 78. myslím. A těším se na to hrozně moc, ta ukázka ve mně vyvolávala takový příjemný mrazení a i ten Clark, který mě většinou přijde hrozně takovej nudný, tak mě přijde, že tady by to mohl fakt uhrát dobře, takže na to se hodně těším, na Zbyto. No já jsem sice nečetl tu knížku, ale vzhledem k tomu, jak dopadlo minulý rok to, tak jsem hodně zvědavý, co s tím udělají, protože... Nebo Temná věž, je? To by radši nedělal. To už nikdo neví, že to existuje. Ale právě jakože ten trailer mi spíš evokuje to, než tu Temnou věž, takže jako je to takové benefit of the doubt, že dám tomu šanci a jestli mi to zklame, tak mi to zklame, ale budu doufat, že se to povede, no. A v topce to máš nebo ne? No, já teda nevím, jestli to máme mít si řezané. No tak jestli je prostě v tom... Měl jsem to na 4, no. Wow, ok. Dokonce. To je, wow. No ale tak pojďme, teď na tohle všichni čekají. Hele, já si myslím, že se lidi docela těší na takový film jménem Avengers nepojmenovám. Jo, ono se spekuluje, že dneska nebo zítra měl být trailer. Už je to potvrzený, bude v pátek. V pátek. Ze čtvrtka na pátek na ráno. A Spider-Man Far From Home bude následovat o víkendu. Takže v pátek... A Star Wars 9. epizoda, příští týden trailer a Frozen 2 taky. Takže Disney pojede 3 týdny po sobě, všechny trailery na jejich neočekávanější. A to byl teď Král před týdnem. No právě, a... tak teď ti říkám, 3 týdny oni jedou trailerový žně, protože jasný, si to můžou dovolit. No takže ano, trailer má být v pátek. Ano, bude reakce, vy čuráci. Těším se na to moc. Počkej, v pátek, hej, tak uděláme v sobotu na oslavě, uděláme reakci všichni.
Tam je úplně největší assemble, vole, reakce, že kdo, vole. Jej, to uděláme, to bude epický. Počkej, jakože se na to do té doby nebudu dívat. Jo. Ty. Hele, až se začnou dívat, tak my si skočíme zakouřit a necháme. Teď vám tady slavnosti přistávám. Bude assemble reakce, vole. Ne, udělám svou a pak bude s váma. Ne, prostě to uděláme. No, každopádně Avengers, tak co? Hawkeye zachrání svět, ne? Hele, já bych se vsadil, že jo? On prostě Hawkeye veme nějaký kouzelný šíp a prostě ten šíp jako... Čemu se tak tleví, že vole? Hawkeye the movie. To bude pak ukázané, že to je jediná ta nesová weakness. Prostě jo, šípy, pomalu letící šípy. No, to bude jeho achillová pata. Prostě. No takhle no. Ne, Hawkeye ten šíp vystřelí tak, že ten šíp bude cestovat časem. A donese zprávu někomu v minulosti, vole? Ty král. No jako to uvidíme jako asi víc než jednou, ne? Jakože Infinity War si viděl, myslím, že třikrát, ne? Já na tom byl třikrát v kině, no. Ty vole, já jsem byl v kině dvakrát na Infinity. A po druhý mě to přišlo jako stejně dobrý, no. Teď se těším na Netflixu, má být příští týden, myslím, má být na Netflixu Infinity War. Aha. Takže si to dám teď po třetí a těším se na to, jako až to vidím znovu právě před tou čtvrtkou. No ale jako dokážu vůbec jako uspokojit jakoby všechny touhy a jo, všechny jako fanouškovský sní. Je tam Hawkeye, takže jo. No my s Koňosem jsme spíš asi spíš zvědavější na kapitána. Tak to samozřejmě taky. No jasně. Ale teďko nedávno Rusovci řekli, že Chris Evans není jako hotovej s Marvelem. Takže jestli náhodou... Teď Chris Evans řekl, že je. No ne, ale jestli to náhodou neznamená, že končí z roli kapitána, a jestli to náhodou neznamená, že on právě převezme jako jinou hrdinskou personu. Protože v komiksu jako se ze Steve Rogersa třeba stál právě nomád a další postavy, takže... Ale je to v prdeli, kurva. A je to ne, v prdeli, nikdo neumře, bo. Ne, ne, prostě Kapo umře, prostě vám to říkám, to je tady, bo. No Kapo umře, ale Steve Rogers ne. Jenom symbol zemře. Ty vole, když do hajzlu někdo umřít musí, bo. No jako Rusovci řekli, že jo, že tam už ty smrti budou permanentní, takže... Ty vole, ať vzdechne Wong třeba, ne? Ne, vole, ten Kapo, ne, vole. Ten Kapo, kámo, ten už prostě... Už tam nemá co dělat na tom světě, vole, už jen zachránil, vole. Už může ale umřít, to si myslím, že Kapo se vrátí do minulosti za Peggy. To by bylo hezký. To by bylo krásný, no. To by bylo hezký. To bych mu přál, to by bylo nádherný. Hej, ale fakt. A ukončili by to polipkem, to by se... A doufám, že zemře... Hej, ale jo, já bych to právě, že doufám, že kapitán se vrátí do minulosti a zemře Tony, to by bylo moc hezký. Ne, ne Tony neumře. Pepper, ale jasný, Tony neumře, jako, to je jasný. To je žalud, a budou mít dítě. No to se taky budu mít, spekuluje. Budu mít, no tak je jasný. Ale už jenom skrz svoje ty keci na začátku ty Infinity No ono dokonce bylo, je tam tak... obsazena ta herečka z 13 Reasons Why a spekuluje se, že jako má hrát, tam totiž bude skok v čase. Jo, ale to je fakt hrozná, ty vole. Mm. A že asi bude hrát jako jejich dceru jako v bez dospělosti, no. Aha. Protože se tam, protože tam asi nahlédneš nějak do budoucnosti. Pojď, jo. Ježišmarja. Jo, dceru jako Tonyho. Tonyho. Ty vole, to ne, taková píča. No. Ty vole. Ne, ale neříkejte tady ty potenciální spoilery, to fakt nechci vědět, vole. Okay, okay, to se potenciální. Nech toho. Tak schválně, co čekáme od první ukázky teda? Hawkeye? Co tam všechno bude? Vysadím se, že v té ukázce nebude. Bude, ani bude, na Hawkeye, bude, vsaď se. Tady dám s tebou ruku, vole. Vsaď se, vsaď se, že tam oficiálně jsme se vsadili. O co? O to, že dojdeš na příští díkec, vole. Tak to bych došel. Ale tak Olaf. O to, že tady, že nepozveš jeho, vole. Jo, souhlasím. Dobroš, no, hele, já nevím, čekám, že tam budou takový ty shoty, money shoty na Tonyho, který bude promlouvat. Budou tam shoty na všechny přeživší, pouze jenom ty přeživší postavy ze trojky, aby nic nevyspoilerovali, že jo, i když všichni víme, že se vrátí ty postavy. A bude tam poslední závěrečný shot na Thanose, který řekne něco ve smyslu... I'll be back. A zase ti si brejla. Jasný. No je to cool, no, jako těšíme se. Existuje film, který asi jako zboří kina víc než Avengers? Ne, ne, v příštím roce. Teď už asi ne, no. Ani ty Star Wars už to ani ten Dumbo to nedá. Lví král, vole. Ne, ale už ani ty Star Wars to nedá, no. Taky si myslím, no, po té osmičce, no. No u nás v českých kinech nějaká česká komedie, samozřejmě. No, jasně, no. Čertí brkot. Jo. Okay. Kameňák 6. Jo, víte to vůbec, co je jako, na kterých film se tady v České republice nejvíce chodilo? Bohemian Rhapsody. Bohemian Rhapsody. To docela překvapilo, jako. To je smutný. Správně, ale ty jsi taky dal jako,
Ty vole, ale ten film to je fakt jako hrozný crowd pleaser, no. Jako já to chápu, ale... Tak asi proto to funguje. No právě, právě. Jako pro běžného diváka je to právě ideální film, no. To je film, který bych vzal i na mámu, jako no, takhle. Já myslím právě, že u nás jako hodně lidí jako tady má naposlouchané Queeny a tak, hlavně ty starší generace, takže... Jako chápu to, no, že to takhle populární. A ti by právě nesnesli drogový večírky a la Saša... No, to tam. Asi ne, no. A hlavně jako tady ti lidi dost moc nechodí do kina, víš co, takže když už jednou jdou, tak to jde potom poznat, no. A nebo pak tu jsou lidi, co chodí jednoročně na Marvel. Přesně. No každopádně se prostě těšíme na Avengers, v pátek snad bude ta ukázka, tak se nechme překvapit a... Co všechno k Avengers? No, Maria si určitě něco říct, ne? Tak no. Já? Avengers? No. Ani ne. Já jsem teda schválně na 10. příčku svého žebříčku, že to bude jako, to tam musí být. Nebuď, nejenom co lidi chtějí, prostě ne, vyhoď si. To jako pro mě, jakože byl jsem překvapený a že jak mě moc bavil ten předchozí, takže rozhodně to tam patří, jo. Ale zase jsem to nechtěl dávat úplně prostě, víš co, na jedničku. Tak já třeba tak. Upřímně jako Avengers mám tak třeba až top 8, 7. Já to mám top 5 určitě. Já až tak fakt... Já bych to měl tady tak nějak taky top 6, top 7 asi. Jako... Nevěřím. Dumbo, Lví král, Aladdin, to už máš 3 spoty, vole. To je 3, no. A čtvrtý bude, počkej. Byl by tam ten novej Ridley nějaký, ale to ještě nevíme, který bude, takže... Prostě věřím tomu, že ještě 2 filmy by se ti před Avengers dostali, takže do top 6 by se zavlezl. Ty jo, fakt nevím. Myslím si, že jo. Ne. Že bych je tam vpálil. Ještě tam Frozen 2, nezapomeň. Frozen miluju, ze srdce, vole. No prostě Avengers. Pobavíme se o tom v té naší Assemble reakci. Ty vole, my tam budeme chlastat a nečo mě na... Ne, to natočíme ještě předtím, než začne oslava. Natočím mrdám. Protože to už bude venku, ten trailer. Ty vole, natočím mrdám. Přesně. Tak dobře, řekni nám, co si myslíš teda, ještě co se tam stane, pojď. Hokej zachrání svět, ano, co dál? Bude tam všechny než Hokej. Hokej zabije Thanose? Kdo si myslíš, že zabije to Thanose? Hele, Hokej zabije Thanose, oživí všechny, co umře. Jo, už si muká sám, jako. No jasně. To bude jak na divokým západě, oni budou A pak řekne to nový, mířil jsem na hlavu. Jo, přesně, Hokej vytasí ten luk dřív, než Thanos luskne. Jo, přesně. Prostě je tak rychle, jo, že... Jo. Chápeš? Holy shit, boy. A kdo ty si myslíš, že zabije Thanose? Já myslím, že Thanos nezemře. Jakože bude hodnej. No to si nemyslím, ale myslím, že ho nezabijou. Jakože se vrátí. Něco se stane. No tak I'll be back, to říkám, vole. Že co? I'll be back, vole, to říkám. No, já tomu nevěřím, že se ho zbavijou, prostě, nevěřím tomu. Já fakt věřím tomu, že ho zabije, vole, Carol Danvers, vole. To nechci, vole. Fakt si to myslím, že nechci. Já vím, že ne, ale, nebo takhle, já taky ne, ale... To musí být buď Capo, nebo Tony, vole, já když už teda. Ty vole, kámo... No sorry, nebo Hawkeye, ale... Ne, prostě, vole, feministi, no. Fakt, vole. Ty vole, jestli ho zabije Captain, tak to bude fakt nasraný. A co je nejmocnější, že jo? To mě právě nezajímá. Ať ho oslabí, ale tu poslední, vole, políčku dá, to i ten Hawkeye, vole, ať ho dá, vole. To by bylo ani radši, kdyby ho Ant-Man dal, ty vole. Vždyť i, vole, postaraný Falcon, kdyby ho dal. Ale Captain Marvel... Ty pičo, Black Widow, vole. By mu skočila kolem toho krku, vole. Já si jiu-jitsu na něj, vole. Holy shit. Ne, to bude ta agentka 13, ho se jmenuje, vole. Jasně, no. Sharon Carterová. Marťas, kdo se jmenuje Thanosa? Já bych dělal tvorově, jako. Fakt, jo. Že napravil svou chybu, jako. Nebo ten, vole, Star-Lord. Jo, že takhle, to byl největší kokot, jo, tam. Ten to celý posral. Ten to pojebal. To byl hrozný debil tam. Ale soucítím s ním. Protože se jako jo, emoci, já to chápu, jako jasně, ale je to stejně pičus. Správně. Tak kvůli němu umřelo ještě mnohem víc lidí, jo. Ale ve skutečnosti neumřelo, jako oni se vrátí. Umřelo. Jako jo, ale... Umřel kvůli němu, vole, Vision. Ale on se vrátí. Ten ale ne to. Všichni se vrátí, uvidíš. Ani Loki se vrátí. Tomu nevěřím. Já tomu věřím. Taky už zdišel nějaké spekulace. Já si taky myslím, že ti, co před lusknutím, takže už se nevrátí. Také myslím. Gamora 100% přežila. Tak Gamora jako jediná bych řekl teda jakože OK, ale ten zbytek a, fakt... A Loki se vrátí, protože Thor půjde do pekla za Helou pro mocnější zbraň, vole, a tam potká Loki a vytáhne z pekla, vole, uvidíte. Ale... víte, že má být vlastně seriál, kde má být Wanda a Vision. Wanda a Vision má mít. To vím, ale i Loki. No a to znamená, že to bude jakoby prequel, nebo... No to nebo... se právě neví. Takže v tom... Já si ale myslím, že jo, že jako oni... No u Wandy s Visionem by to dávalo smysl, že to bylo ty jejich líbánky. Že tam ukážou víc jakoby, ale proti těch bude bojovat, nebo jako, co tam bude jako.
To bude končit tím, jak je napadli v té Paříži tehdy, nebo? Ne, tak jako já si myslím, že oni si nedovolí. Třeba to bude porno, vole. To ještě žádr, který neskusili v Marvelu. Mě furt kritizoval za to, že dělají PG-13, tak dělají, vole. Nepřístupnej, vole. To je fakt, no. To ne, i těžko říct, no. To a i v komiksech nechávají ty postavy mrtvý díl teda, vole, než, tak než vole v tomhle. Což odpovídá. Hele, Wolverine v komiksech byl mrtvý 4 roky, to byl asi nejdíl, co kdo byl mrtvý. Kap byl taky ne, mrtvý, vole, po občanský válce. Ale nebylo to tak dlouho, on byl to chvíličku. Fakt? Mm. Myslím, že 2.6 zemřel a 2.8 se vrátil. Ale fakt? V komiksovém světě máš pocit, že to je celá věčnost. Jasný. No prostě já tomu věřím, že se Loki a všichni ostatní vrátí. Fakt tomu věřím. Já nevím, jestli tomu věřím nebo ne, ale dokud, ale jako se mě to teda, jako kdyby, když se to stane. Ale už se. Ale teď oni řekli, ti, co umřeli, zůstanou mrtví. Přesně, no. A přesně ty taky řekli, a taky řekli, že Avengers nebudou mít otevřený konec. A nemělo? No, mělo podle mě. I když ty to bereš, jako, že to má uzavřený, že Thanos vyhrál na nazdar, podle mě je to prostě otevřený. Tak jako... jasný, že to bude nějak pokračovat, prostě, jako, co si myslíš, že to skončí? To jsou jenom PR keci, oni lžou prostě. Ty jsi taky PR keci. Správně. Dobrý, takže máme tu tip, že Captain Marvel zabije, já si myslím, že neumře, nebo se zabije sám. Ty dáš Hawkeye samozřejmě a Marta si myslí, že Thor, ok, tak uvidíme. Protože oni mu zmiznou ty děti a ta žena a on úplně bude prostě cítit ten vztek a prostě tam dá. A stane se z něho Ronin. On, ne, on ty, prostě... A tam je ten mohák na hlavě. Protože on prostě... Je tak rychlej, je tak rychlej. Že by ho to zpomalovalo. On se naučí nějakou magii, vole, a bude střílet magický šípy. To už nebyl tak cool, ty, ne? Že obyčejný jak, člověk. Jakože bude na učení, vole, k Ancient One, jako aby to bylo propojený s Doktorem Strangem. A zachrání ho. Ty vole. Nic. To už je hodně velký dream. Jdeme dál, kluci. Květen. Chceme se tady bavit o Pokémonech? Mě to třeba překvapilo. Klidně. Mě to překvapilo hodně. Já si myslím, že to bude jako taky docela úspěch, tyjo. Taky protože jsem... je to fakt dobrý. Je to vtipný hlavně. Nečekal a Ryan Reynolds je dobrý. Tak to víme. Já jsem nečekal, že ten trailer dokoukám do konce, takže taky jsem docela v pohodě. No hlavně ty máš trochu smrt z toho pána v hlavní roli, viď? Z toho, jo, no, ty z toho černého pána, co ječil v Jurském světě 2, kde minule Martin tady měl 30 minutový vole blicí monolog. Počkej, to je on? To je on, no. A tam byl fakt, no. Strašně otravný, hele. Hej, a já jsem to fakt nedával, oni když ho potom z té druhé poloviny dobrý, už vystřihli. Dobrý, konec, hej, to byl na Jurský, to už ne, to no, počkej, Jurský svět, ale byl fakt hrozný. Byl, no, ale minule tady 30 minut byl hejt na něho, jenom on 30 minut mluvil, pak on o tom 20 minut mluvil a všichni to tady zhejtili, vole, potom. Takže já mám ještě 20 minut. Správně. Byl to průměrný film. Průměrný, jo. Ale on asi měl psanou takovou roli v tom Jurském světě, tak doufám, jo. Že v těch Pokémonech nebude. Oni tam měli nějaké roli napsané, ne? Oni neběhali jen tak po place. Hele, ten týpek, ten Smith, on se jmenuje Smith, myslím, že tam je schoda s Willem Smithem, okay. Ale není s ním nic společného. Tak on hrál v nějakém dramatu. To nepoznám, ne? No počkej, Jaden je taky hrozná. No to je fakt. Protože rok před... Ne. Jo, Karate Kid, ale jsem viděl jedinou. Po zániku země, vole. Never say jo. Never. Never. Po zániku země jsem viděl a už si to nepamatuju. No, ale chci říct, že ten týpek černý, ten Smith, tak on hrál 2 roky před Jurským světem, tak hrál v nějakým dramatu. Já to teda neviděl, ale je to hodně chválený, že je tam fakt dobrý. Jo. Na Česku jsem se díval, že je to i kolem 80%, takže je tam fakt hodně slušný. Ani tehdy bojoval o nějaké ocenění. Whatever, Pokémoni vypadají dobře. Mě na první dobrou si říkám, ty vole, ten fenomén je tady od 90. let a nikoho doteďka ještě nenapadlo zadaptovat vlastně ty roztomilý plišáčky v tak hrané podobě. Že jako, když to takhle funguje, já se hrozně divím, že až po skoro 20 letech to tady teprv teď máme, tyjo. To je jako první věc, která mě šokovala. Druhá věc, co mě velice potěšila, bylo, že tam byl Bulbasaur, to je jasný. A třetí věc, mě to za začátku trochu vadilo, že Pikachu... Takhle, když mluví Pikachu, tak slyším prostě Deadpoola. Mě vadí, že on nepracuje s tím hlasem. Že on se nesnažil ten hlas trochu jako zabarvit jinak, ten Ryan. Vadí mě jakoby, že má úplně stejný hlas, jako právě má Deadpool. Nebo jak on normálně mluví. Já si myslím, mluví. Že je to ale úplně záměrem tohle. Určitě, ale já doufal, že to nebude prostě jenom Deadpool jako v těle Pikachu, víš? No jasně, no. To mě trochu jako mrzí, lidi... že tam není větší práce s hlasem, jakoby. Ale to oni chtěli producenti, si myslím. No ale další věc, jak je tam taková ta scéna, ne? Já jsem to říkal v reakci. Jak je tam ta scéna, kdy on dělá to pika-pika na tu holčinu. A ta holčina mu odpoví, hej, kdyby to bylo Erko,
Tak prostě ten Pikachu už má prostě na nějakou nějaký nemravný forky, že jo, něco vysmyslu, jakože on řekne Pika Pika, ona je, ty jsi roztomilej, a kdyby to bylo Erko, tak on hned odpoví, že no, ty jsi taky roztomilá, blablabla, chápeš, a on jako jel, že jo, ten klasický Deadpool styl. Takže to je trošku škoda, že jako si netroufnou na tohle, samozřejmě musí být family friendly. Ty máš zvláštní choutky. Ta scéna, vole, tam úplně evokovala, fakt jako úplně scénu, ty vole, pojď do rohu a já ti tam nableskuju, vole. Ty vole. Úplně jsem to tam viděl. Už víme, jaký druh porna má. Všechny chytit máš, vole, nejde. Ale dává smysl, protože blbá tam, ne? Oblíbený. Počkej, proč, vole? Tentacle porn, ne? Ne, to vůbec, vole. To bych si vybral tentakula, vole. Ale to máš promyšlené. Na tým přemýšlení. První 150 znám na spaměť, vole. No každopádně... Hele, asi je to největší překvapení jako za celý trailerový jakoby rok pro mě. Fakt jsem to nečekal. Fakt jsem čekal shit jako a je to fakt podle mě jeden z neočekávanějších filmů vůbec. Jako i mezi širokou společností. Ne, jako ten v příštím roce. Já bych ho tam fakt zařadil, protože podle mě to bude velký překvapko. A ukáže se tam v kameu Ash Ketchum, který ho bude hrát ne. Logan Learman? Pičo, ať prostě na von, ale jo, jsem hodil. Nás to šutovko vypadá jak dement. Mě spíš zajímá rakeťáci, jestli tam budou. Ale ne, mě hodně lidí už nařčilo z toho, že ono to nemá s tím seriálem a s tou původní mangou nic společného. No, ono to vychází z té hry, z té Detektiv Pikachu přímo. A tam jako ty postavy vůbec nejsou, no, takže tak. No. Takže, takže nikde až spin-off potom později. Ty vole, ale v tomhle má Warner jako obrovský svět, no. Jakože pokud ten... Pokud se to povede, no. Hele, takhle, záleží na tržbách. Podle mě už teď to mají z ty půl miliardu, úplně v klidu. Ten film podle mě nebude stát víc jak 150, takže podle mě už je teď je vyděláno. Ten zájem je obrovský kont, jo. Ne, fakt. Tady máme pána účetního. Ne, fakt, to je jasný, prostě věřte mi, vole, ty tržby, vole, věřte mi. No každopádně, úplně to vidím, jak to začne dojít, no. To bude prostě spin-off s Bulbasaurem a... Ty králo. A hlavně pak udělají spin-off jako Battle Royale, kde budou Pokémoni v těch arenách, vole. Protože Battle Royale teď letí ve hrách, že jo? Yes, jo. Věřte mi, vole! Ty králo. Dobrý, konec, jdeme dál, vole. Kluci, jestli pak víte, co má premiéru v květnu dál. Protože, koňus by to... Aladin, vole, je tam. Ano! Bude kaša. Guy Ritchie is back. Jo, no. Robert zase bude mít u čeho spát v letě, vole. Správně. Jak si usnul Artuše, ne? Ale neusnul. Obec vykladej ten film. Neusnul. Ne. Jenom si zdiňme lekce. Ty si odpočíval jenom. Tak já se těším. Mluv zase jsi jediný, kdo se na to těší. Ale tak já nemám co říkat. Prostě se na to těším, však vypustil jenom první teaser, kde jsou vidět asi tři záběry. A mně se to líbí, vole, ale prostě ty představy jsou hrozně stylový, ne? No, ale kurva, ty chceš vidět toho Aladina, kurva, jak tam skáče po těch barákách, ale vole, a grabá. Počkej, Aladin, to není ten Jin? No je. Aladin je ten Jin? Není. Ne, Aladin je Aladin a Jin je Jin. A jo, já myslím, že ten Jin se jmenuje Aladin. Ne? Neviděl jsi ještě Aladina, jako ze starýho? Nebo možná jako malej. Tak Aladin je ten kluk s tím turbanem, normální člověk. A Will Smith hraje toho Jina. A Aladina hraje kdo? No, nějaký int, trouba, nějaký int. No name, no. A tu jeho lásku hraje ta holčina sexy z Power Rangers. Ta nejpěknější, co tam bylo. Jo, ale ta je fakt pěkná. Ta je pěkná. Ta se mi líbí. Ta, na Jasmínce bude dobře. Jasmína, ano, správně. Ale no, Bulbasaur to není. To ne, ale má to... Ale letí tam Jago, což je ten papouch. Tak je to, v tom jsme blízko, vole, u Pikachu. A je tam Jafar hlavně, který podle mě měl hrát Ben Kingsley. No jo, no, ty vole, to by byl takový stylař. No každopádně. A že jsou bratkou, vole. Přesně jak ty říkáš, jako ano, Guy Ritchie, viděli jsme Artuše, známe jeho gangsterky, teď jsem nedávno viděl, ježiš, co to bylo? Ne, Podfuk jsem viděl, nadšený jsem z toho byl. Topovka. Ale víš co, teď ta představa, že to má ten Disney, teď ta představa, že on si musí spravit reputaci po Artušovi, kde se mohl utrhnout ze řetězu, já se hrozně bojím, že tady nedokáže to svoje osobní kouzlo do toho dát. Víš, že právě je pod Disneym a trošku musel udělat ústupky. To mě jakoby hrozně jako ne naznačuje, ale hrozně se toho bojím zkrátka, že on tady hele, nebude jako moc se utrhnout. No. Já nepočítám s tím, jako, že to bude hrozně nějaký odvážný, jako to vůbec. Já přesně vím, že to bude mustr. Jako ale já se bojím v té akci, víš, že to bude mdlý hrozně. No právě, proč by mu jako zatrhávali tu akci? Jako kvůli čemu? Teď právě ta akce... Pamatuješ na Artuše, co tehdy se psali američtí kritici, že akce nepřehledná, že jako špatně nastříhaná, že jako, víš, jako přesně proto si myslím, že oni si to budou chtěli kočírovat. Mhm, okej, okay. To se nebudu... To se hrozně bojím, víš, že ten film jakoby...
Já doufám, že se to povede. Přesně jak ty říkáš, ten Richieho styl, my jsme to tady říkali už kdysi v Geeketsu, nebo možná i interně jsme se bavili, že přesně ty scény, kdy on máš přesně ten Richieho styl, ty uličky, ta kamera letí za tebou, on na tom třeba koberci nebo parkour, utíká, no, jasně, prostě přes ty balkónky, tyjo, přesně. Do toho budou střílet šípy zezadu na něj, ty vole... No to bude hrozně stylo. Hokaj vzadu, chápeš? Je to Disney jako crossover, pravděpodobný robe. No každopádně jo, jako přesně tohle mě úplně rajcuje, už jenom ta představa, ale já se bojím. Nejsem nadržený. Jasně, dobře. Ale jenom ta představa toho, to je fakt super, ale já se bojím, fakt se bojím. Jako vizuálně to bude pecka, to je jasný. A teď jako Will Smith jako nahláškovaný džin by taky jako měl být jako zárukou. No a ty vole, pak už mi stačí vole jenom dobrý honičky, pojď mi. Honičky? A pojď mi. No, naháněčky po Agrabah. Pika, pika. 20. Geeket se oficiálně stal Erko, jo. Ty vole, naháněčky po Agrabah a pojď mi, ne? Ty to chceš, vole. Okay, krásnou romanci na koberci, ne? Lítajícím, vole. A... Co myslíš tím romanci? A už zase, vidíš, to si jsi dobře rozjetaný, vole, veď. Tak já nevím, vy to tady furt tak narazujete. No jinak teda Connery není jediný, kdo se na to těší. Já to taky těším. Já to v tu 10 minutách jediný, kdo se na to netěší, je Jakub. No jasně. Hele, na toho se těším víc než na Dumba. Protože já právě, já si myslím taky, že tady Guy Ritchie fakt musí, kdyby ukázat, co v něm je, protože si jako ten Karl Artuš mu fakt hrozně pošramotil tu pověst, což nechápu. Ale jakože nemyslím si až tak, že ho budu držet v té akci, myslím si, že spíš bude mít problém v těch dialozích, protože on je zvyklý používat trochu tvrdší mluvu. Flashback Aladdin, jak jsi ukradl to jablko? No, to tehdy jsem rozhodl. Ale kam to je přesně tak, já bych chtěl takovou scénu, fakt strašně. Ale to tam asi nebude, jako s tím bych nepočítal. Ale v Edmanovi něco podobného bylo, takže by to mohlo projít. Jo. Když to bylo, víš, že ne Diego Luna, Michael Peña, jak tam vykládá, jo, můj kámoš říkal, můj kámoš, chápeš. Já právě tohleto, jako, jenom doufám, že ten Richie bude se snažit jako hodně pušovat tu hranici, kam až může jít. Jestli to bude takové to, jako, že bude opravdu hodný a nebude dělat nic, čím by si rozházel toho Disneyho, tak to bude asi takové nudné, jak říkáš a to. Ale já doufám, že to takhle neudělá, protože tím by v podstatě úplně kompromitoval jeho styl. Protože on to potřebuje, tady trochu toho, to za hranici, nebo na hranici jít a... Potřebuje vydělat, no. On by vlastně, já vím, Jim, že, jako by mohl mít tu naspeedovanou scénu, ne? Jim tam mývá v animáku Hafo, jako tady těch. A zase myslím právě, že tohle mu pomůže, protože Aladdin není zase žádná jako neznámá značka, je to docela... Jako na to půjdou silné. Lidi, i kdyby to bylo jakýkoliv, no. A hlavně ten vizuál to hodně potáhne, protože já nevím, jestli si pamatuješ ten teaser, ale na konci, jak on vstupuje do té kopky a je to vlastně, to je přesně to, co chci vidět od toho Gaje. Protože... Fakt? Mně to už... právě ta ukázka přišla hrozně mdlá, jako, ale možná, já nevím. Já nevím, jako, já myslím... Tam jsou tři záběry, jako. No, jako jo, ale ty říkáš, že ty to třeba oslní, jakoby ten uvnitř no, té kopky. Jako, ne, jak tam vchází. Jo, ten, jo ta huba, jak se zabírá. No, a tak tam nic jiného není, tam on to vchází a je konec. A to je právě to, já nevím, jako přesně tady ten feeling toho, protože to je úplně takové to, ta kombinace toho fantazii, co jsi teďka zkusil v Artušovi. A do toho jenom, když přidal ten svůj styl těch akčních scén a jak si to popisoval s těma uličkama a tak. Vem si, že začátek bude v podstatě návrat tady k tomu podfuku a z balpracha vypadne a tak, protože Aladdin bude nějaký zlodějíček, co tam bude běhat a krást jabka a tak, že jo. Takže tam si myslím, že bude Guy úplně zářit a pak jestli zvládne tady tu fantazii, ten závěr a to, myslím si, že to fakt může být hit, no. Doufám v to teda. Jako hit to bude, ale teď se spíš o to, aby... No, aby to bylo jako kvalitně. Aby to bylo kvalitně. Okay. Dobroš, uvidíme, kdy nám, jestli nám druhá ukázka odhalí Opičku a Jasmín a všechny ostatní postavy, a hlavně Gina. Poslední film v prvním půlroce, který bych tam zařadil, je třetí John Wick. Tak to je jasný. Jo, těšíme se na závěr Johna. Já už si myslím, že podobně jako druhý díl už to bude jako padat. Že jako dvojka byla o chlup podle mě horší a trojka bude mě podle mě ještě o chlup horší než ta dvojka, ale furt je to podle mě jakoby... nadějný hrozně. Já s tebou souhlasím tady v tom, že ta dvojka podle mě byla o trošičku horší, ale zase na druhou stranu spousta lidí říkala naopak, že dvojka byla ještě o chlup lepší jak ta jednička.
Tak Raid, no. Vím, že jako spousta lidí upřednostňuje tu dvojku, že byla... Jako akce asi vymazlenější. No, ale já taky uznávám to, že ta jednička byla lepší, protože mi tam přišla jako větší mitizace toho, té hlavní postavy. Ale zase na druhou stranu ve dvojce byl zase rozšířenější ten fikční svět. Takže je to prostě pro a proti, ale jakoby... Nejde vždycky potěšit všechny, já myslím si, že oba ty filmy jsou prostě strašně jako našlapaný akční. Hlavně dvojka, že má hodně otevřený finále, ta přímo no, to otevírá ten se... třetí díl. Jasně. Já se jenom bojím, aby se to právě neutopilo v tom, že to bude jenom kanonáda právě těch akčních sekvencí a doufám, že aspoň jako tam pořád se budou právě zabývat tím Johnem samotným, že to jenom nebude o tom, že fakt po něm půjde celý svět a on bude muset všechny vykydlit. No. Zas na druhou stranu by to nebylo jako špatný završení té trilogie, pokud nebudou pokračovat pak třeba ve 4, 5. Myslím, že ne, že to útnou, no, ale jako akční inferno očekávám, to jo, ale jenom doufám, že se prostě ta akce, jakoby, že to nedostane, že tam nebude jí přehršel a že to nebude na úkor toho příběhu a té postavy, protože tak ta postava mě fakt zajímá. Příběh, ten hele, jako... kdyby ten John nebyl takový sympaťák a kdyby právě, jakoby, mě on sám nezajímal, že jo, kdyby mě on nezajímal, tak John Wick jako nefunguje podle mě tak dobře, jako mě právě baví ta postava, že jo, kdyby se tam bitkoval někdo jiný, tak jasně, řeknu si, že tam je efektní akce. Ale právě ten Keanu Reeves, právě ten John Wick, to pro mě dělá odlišný od všech ostatních béčkových filmů, kde je dobrá akce. Nebo já to tak aspoň mám. Jak to máte vy? Vítek. Konec. No taky těším. Marta. Já jsem si vypovídal teď 14 filmů zpátky, ne? Tak vím. Okay. No, já nemůžu moc jako o tom mluvit, protože já jsem ještě pořád neviděl dvojku. Shame on you. No dobře, musíš zaplatit, já furt nemám k tomu přístup, takže... Jo, dobře. Hele, je to na Netflixu, a ty Netflix máš. Dobrož. Tak jo, tak John Wick to bude končit teda první půl rok, no a teď se to rozjede ve velkým. Vím, že to je film, na který se Rob minimálně hodně těší, a to je druhá Godzilla. Určitě. Má to premiéru hned na začátku června, 6. Teďko v sobotu má být ukázka nová, tak jaký máš z toho zatím takový dojmy z té první jakoby... ukázky? Co byla předtím už. Potom, co bylo oznámený, že bude druhá Godzilla, tak jsem se těšil strašně moc i na ten trailer, ale po tom traileru jakoby jsem trošku vychladnul v tom smyslu, že už si nemyslím, že to bude tak dokonalý, jak ta jednička, protože už to bude podle mě zase jako větší, jak to říct, crowd pleaser, že to bude, ta jednička byla taková jakoby osobitější, nebo osobitá a v tom, jak přistupovala prostě k tomu blockbusteru a tady tohle už bude asi fakt jenom o tom řezání těch potvor, což bude super, jako já si to užiju i tak prostě, ale raději bych prostě, mě tam hrozně bavilo na té jednice to oddalování těch soubojů a tak dále. No, ale právě tady už nedávalo smysl, jak to bylo z té perspektivy těch lidí a jak to sledovalo spíš ty lidi a ty dramata, jak nakonec zjistí, že vlastně o ty lidi až tak úplně nejde. A bylo to úplně takový převratný, jakoby takový podvratný a strašně se mi to líbilo. A ta dvojka už si myslím, že bude v tomhle smyslu generičtější, ale jako furt se na to těším prostě, protože vidět Godzillu, jak se pere s tříhlavým drakem, je prostě fantastický, že jo? Jo, no to je fakt. To je jako... Jinak, pokud se nepletu, tak v té mytologii Godzilly, tak ta Mothra, tak ona je snad hodná, ne? Mothra, ta... ne? Já nevím, M-O-T-H-R-A. Prostě Můra v angličtině. Mothra, no. Jo, Mothra. Tak já mám pocit, že ona ani není zlá, takže ona bude fightit proti jako dvou příšerám. Mothra, že je s Godzillou? No, jako, já jsem... Myslím neutrál, ne? Nebo... No, ona právě, já jsem se díval na nějaký japonský, jako, ty filmy, jakože ne aha, na filmy, že bych se je sledoval, spíš na nějaký obsahy. Mě to jednu dobu jsem ani na YouTube jel ty monstra všechny od Godzilly a právě mě zajímalo, kolik dalších monster třeba mají do dalších filmů, protože mně přišlo, že tady si vypráskali ty nejlepší. A jako jich tam teda mimochodem ještě dost, jak příšer, ale... Ta Mothra, tak ta právě je buď neutrální, anebo hodná. Takže že někdy právě bojuje po boku právě Godzilly, takže v tomhle ohledu to asi nevím, jestli to chcou převrátit na ruby tu mytologii, anebo jestli teda tady třeba s ním bude chvilku fejtit a pak si to rozmyslí, nevím, ale docela jsem na to zvědavý, no. Ten samozřejmě Ghidorah, ten tříhlavý drak, to bude to hlavní, to bude ta hlavní jakoby atrakce, pak je tam ten pterodaktyl, teda ještě ten Rodan. Ale ten je mimochodem strašně super v tom záběru, jak právě jenom letí ten a úplně ta skáza pod ním. To je hodně jako monumentální. No. Uvidíme, co ta Eleven, snad tam nebude moc otravná. No. Jako děcka tady v těch monstrech filmech jsou takový. Ale ona je sympatička, ona to určitě asi utáhne. Ale nevím, no. Chci říct, že jakoby těma záběrama, tou epičností, prostě jak je to...
jak je to udělaný, jak tam byl třeba v té Godzilla, prostě jak ona byla v tom stínu. Hmm. Víš, ty nádherný záběry některý, který by si prostě automaticky mohl dát na tapetu. Takže zatím z toho traileru mám pocit, že v tom ještě jakoby posílili možná, akorát teda nechápu, proč změnili tu paletu těch barev, že je tam hodně modrá. Jo, přesně, no. Původně to bylo do oranžové, do červené. No, což mě trošku jako zarazilo, ale jinak to vypadá zase fantasticky. Možná evokují ten finální ten útok. Víš, tu její plazmu nebo či co to je. Hmm. Nevím, těžko říct, no. Ale mimochodem teď na Netflixu byl druhý díl té japonské Godzilla a tam je Godzilla taky v modré. Takže jako ona si původně jako má být modrá, tady nevím, proč vědnice. A teď je na Netflixu jednička té Godzilla, 102.14. To je americká, to jsem se ani nedíval, hustý. Jo, teď tam přidali. Mluvíme, ne? No, jasný. Jo, ale já se bavím o tom, že ještě na Netflixu jsou jako přímo Netflix Godzilla, jakoby animovaný. A 3Dčkově animovaný, jako ne klasická 2D. A teď jsem právě viděl ten druhý díl a ten byl teda slabší, ale tam je Godzilla taky udělaná jako do modra. Slabší ještě než ta jednička. Ta jednička byla fakt dobrá podle mě. Nevím. Má je ta explorativní část, ale o tom se tady nebavíme. Ta explorativní část byla. Dvojka je fakt slabá, hodně. Jakože z jedničce bych dal tak 7 z 10, fakt jako příjemně mě to bavilo, a dvojce bych dal tak 4 z 10. No, já nevím, já jsem se úplně na konci už musel smát, jak tam bylo to zároveň odálení, vole. Já už se mimochodem, to je věc, která mě hrozně naštvala v té dvojce japonské, protože jako tady vůbec nemáš pocit, že tak velká. Vůbec. Ona mě tady přijde v tom druhém díle ještě menší než ta první. Přitom na konci jedničky vypadala, že no, to je. Jasně, a tady prostě tři malinkatý stíhačky, vole. A úplně jí jako, úplně dávají, vole, ne? A ty úplně, cože? Ne, fakt jo. No je to divný, no to je jedno. Nebavíme se o tom. To něco ke Godzilla ještě? Někdo? Už ne. Dobro. Hele, já se teda přiznám, že ještě před Apokalypsou bych to tady měl, ale jelikož jsem viděl Apokalypsu, tak se na Dark Phoenix moc netěším, takže to asi přeskočíme. Jakože X-Meny, ne? Pochybuji, že někdo se nějak extra těší. Mm. Moje milovaná série, co se z ní stalo? Přeskočím i Muži v černém, protože zatím nemám vůbec jakoby důvod se těšit, zatím jsme z toho vůbec nic neviděli. F. Gary Gray, to je ten důvod. To točí? No, jasně, no. Fakt? Myslím, že jo. To jsem nevěděl ani, okay. My jsme to dělali F. Gary Gray. A no, ale až uvidím první teaser, tak se no, jasně, já přesně souhlasím, ale já taky, když jsem si to dneska pročítal, tak jsem si taky říkal, že ty to bych tam dal, ale bojíš se to říct, protože pak se to bude sračka. No, je to nejistý prostě, no, jakože. Ale no, já jako, jestli se potvrdí, že to je Edgar Wright, tak já už mám nové navodila, no, jako. Jo? Já bych strál hned na jedničku, jestli to je Wrightový, no. Ne, myslím, že to ten Wright, jo. Dobroš, tak červenec, přistupujeme do července a já hlavně doufám, že se režisér prvního Spidermana polepší v akci, aby konečně to byl dobrý Spiderman. Ale mimochodem, nejlepší Spiderman všech dob je animovaný Spiderman Paralelní světy. Ty vole, už je to taková bomba. Počkej, ale když jsi říkal, že se to málem vyrovná i Spidermanovi dvojce, tak počkej, teď jsem zmatený. Hele, já jsem to přehodnotil, pro mě to už je lepší než Spiderman dvojka. Úplně to ve mně rezonuje ten film. To je prostě... To je esence komiksového filmu. Já jsem slyšel nějaký lidi, nějaký youtubery nebo někdo takový, vůbec nevím, co to bylo. Co nějaký známí lidi. Nevím. A každopádně jsem slyšel ty recenze a všichni jsou nadšený. No, teda, no oni byli, protože byli zaplacení, já ne. Takže Kuba je zaplacený. Ne, nikdo neplatil, akorát jsme dostali merch, ale byl... Takže úplatek, no. Ne, jako upřímně hoši, ne, i kdybych půjdu na to určitě po druhý a zaplatím si to po druhý, protože fakt jako ty paralelní světy, pokud vás aspoň trochu jako lákalo, že to je tak odlišný, tak v kině budete úplně nadšení, protože ono to jde daleko, daleko za vaši představivost. Je to ve všech ohledech, to je jako ohulený na 100%. A odkazuje se tam právě na Raimiho, odkazuje se tam strašně moc na komiksy, strašně moc na animáky. A třeba Stan Lee, tam má úplně brutálně dojemný cameo. Fakt jako hoši, těšte se na to, je to boží úplně. A ten animační styl, to jsem v životě neviděl, vole. Jsem byl úplně vycákaný z toho. Jo, mimochodem, je tam parádní rapová hudba, vole. Fakt? Nevím, kdo to zpíval, ale ty budeš nadšený. Vince Staples, jdu do toho. Já nemám páru, ale je to božský. Vince Staples hraje v tom traileru, ale tam asi nebude. To tam taky něco z toho, ale hraje z toho traileru. Jo? No to je jedno, na toho hraního Spidermana druhého se těším, protože Jake Gyllenhaal! Jsem se tady musel prosadit. To je důvod, proč se těším já na dvojku Spidermana. Jako ne, protože by mě Homecoming tolik bavil. Bavila mě hodně ta školní linka, ta osobní linka. Ta Spidermanská mě vlastně paradoxně vůbec nebavila. Ale těším se na Jakea, jako v roli Mysteria. Strašně moc. Podobně jako právě Vulture a... Víte kdo?
No, kdo hrál Vulture? Keaton. Keaton, Michael Keaton. No a já se těším jakoby na Mysteria hlavně a doufám, že bude mít... Ty máš vlastně rád, že? Hodně. A doufám, že bude mít tu kouli na hlavě. Protože to je strašně cool. To je strašně stylový. A já doufám, že to co nejvíc změní. Že to co nejvíc změní, aby měl prostě tu zrcadlovou helmu, prostě, nebo ne helmu, tu kouli prostě, to je úplně... A pak si to odepne a ty uvidíš toho Jakea, to bude, oh shit. Já to fakt nevím, jestli tam bude jako v tomhle. Já doufám. Ale už jsou tam nějaký jako hračky, jakože, a tam tu helmu má, takže snad. Fakt, i plášť, vole, a všechno to... To ne, je upravená ta barva, aby nebyla tak křiklavě zelená. I Vulture nebyl zelený, že jo? No právě no, že ten ale... byl dost pozměněný prostě, jako, aby, tam aby to bylo být, přístupný, víš jak. Taky Vulture, vole, jako s křídlama, vole... Starý děda štěmu, 90 lety, že jo? No jasně, no. To je fakt, no. To jako teda upřímně nevím, ale jo, tak se těším. Hlavně mě hodně právě zajímá ta linka, jak bude cestovat s tou školou, že jo, ty exkurze, jako ne skrz Českou republiku, to je mi docela šumák, jako já jsem s tou nějak jako nebyl nadšený, ale spíš jako by to odůvodnění, nebo co všechno tam zažijou a jak to bude poskládaný. A fakt se těším, jako kam dál budou směřovat ty jeho kámoši v té škole a kam se bude ta osobní linka rozrůstat. To je fakt paradoxní, ten Spider-Man samotný mě tam fakt jako úplně nejmí láká. Mě spíš jako ten Peter Parker jako baví v tomhle, no. Uvidíme, jsem docela na to zvědavý. To je fakt. A nekončil vlastně první díl tím, že teta May to zjistila o něm? No, že jo? Úplně finálová scéna. Že jo, to je taky to, oh fuck. No, jasně. No. Jo, to, jak ten komiks o Stračinský, jo. Těšíme se. Tak, Lion King. Ne, to tam ještě není. Není? Mezitím je totiž... Fakt, jo. Antitled Annabelle projekt. Dám se srandu, Lví král, pojď. No prostě číslo jedna pro tebe, my víme, jo. Je, no. Na. Jo, proč se na to těšíš? Vysvětli nám to. Proč se to těším? Páč, vole, jako... Už jsi to jednou viděl? Nevím. Jednou? Krát to. Ty vole, hej, fakt nevím, kam se dá ta animace ještě dál posouvat. To je totální... Ale furt jo, ještě jo, ty gazely nejsou až takto. Fakt. Jako, víš co, záběry na ty stromy a na to, tak říkám, ty piče, to je jako reálný, ne? Pak teda vidíš ty zvířata a i když si řekneš, že to je úplně mindfuck, jak je to dokonalý, tak stejně jako furt ještě nemám takový to, že jsou to živý zvířata, to ještě ne, ale je to fakt hodně vyšperkovaný. Mně to taky přijde jako krásný na animace, ale furt je to jako hrozně jako poznat, ale ne, jako, to taky přijde, jako fakt, jako, mě to právě přijde, jako, ne ve špatným smyslu, rozumíš, ale to nedokážeš si představit jako že to udělá, že to potrvá, že to ale, jako, ale jako když, ale teď ty tam ještě v tom přece musíš vidět takový ty emoce, víš to v těch ksichtech, jak oni se tváří si smutně nebo to, což na zvířeti jako takým jako nevidíš, jo. Takže oni, aby to ještě tak přizpůsobili, mě to fakt přijde. Ale já když si Gima hlad, já to poznám. Hele, bude to fakt velká pecka, bude to asi druhý nejúspěšnější film toho roku po Avengers, ale hlavně jako je neuvěřitelný, že se ten trailer stal jako nesledovanějším Evrova. Jakoby ne. Po Avengers právě. No jasně. Jo, že to je jejich druhý nejúspěšnější trailer. 240 milionů za 24 hodin? 38 mám myslím. Ty pič. To tě fakt překvapuje? Protože já třeba... Je to pecka, tak bych se potázal. To je strašně populární. No právě, to je to... Nejpopulárnější Disneyovka. To má fakt jako hodně silné jméno ta značka, protože já si pamatuju, jak když jsem byl menší, tak tohle byl v podstatě první film, co si pamatuju, na který jsem šel do kina. I když jsem byl úplný prcek, tak už tenkrát si pamatuju, jak hodně to bylo pušované. Jako. A teď jste zjistili, že Martin je docela starý. Jo, ne. Ale jakože... už tenkrát to mělo fakt auru toho nejlepšího filmu, víš co, na kterou se chodilo fakt v masách, takže když to teďka dávají znovu zhruba po těch 20 letech, nebo tak nějak, takže ti lidi, co na to šli jako tenkrát jako malí, tak teďka na to můžou vzít svoje děti větší v podstatě. Přesně, že a je to úplně dokonalé, protože to není jenom pro ty děti, které ty děcka sežerou všechno, víš co, to jako tak, nepotřebují ani takhle kvalitní film. A potěší to i ty rodiče, protože uvidí něco, co už viděli a co znají. Takže myslím si, že tohle bude obrovská pecka, no. No, jako já jsem docela rád za to losové obsazení, jako těším se na Glovera jako Simbu, Darth Vader jako Mufasa, to chceš prostě, trošku mě překvapila Beyoncé, nevím, koho tam má teda dabovat, ale... Myslím, že tu družku toho... No, to si se šuká ten... Mufasi, no, jak se jmenuje? Páří se, vole. Jak ona se jmenuje? Simba? Ne. Nala. Ten je otec, Nala, ne? Nala je právě jako... Mufasa je otec a ona je... Jeho družka. Aha, no, jo, to bylo v tom tvým neexistujícím kvízu, který si říkal, že bys to dal jako otázku v kvízu. No, jasně, no, přesně. No, nevím, jak se jmenuje, sorry. Ty jsi tady odborník na Mario Krala. No právě, já ale už vím, asi nejsi, jo. Já to vím, neříkej to. Hráš to? Sarabi? Sarabi, přesně, to bylo, jo. Není Sarabi ten...
Ne, to je Rafiki, ten opičák. Mně se směješ, že znám 150 Pokémonů. Ale on se nepředstavuje, když se to... No nevím, tady říkal, že tady Šuka je spolovaná, okej. Ne, každopádně jenom chci vidět, jak v té animaci ještě právě budou vypadat ty ostatní postavy. Ať už Timona Pumba, nebo třeba i Scar, vole. No Scar, jasně, ty vole. Ty král, to bude fakt jako skvělý. No počkej, už jsme skončili jako s hlasovým obsazením? Vy jste vynechali úplně největší jméno, vole. Kdo tam je? Zazu? Kdo? Nevíte vůbec? Ne, nikdo? Tam je ten. Tak je jediný, já půjdu na Johna Olivera, vole. A jo, jo, John Oliver. Jasně. Za jako... Ten casting je úplně dokonalý, on se úplně hodí na to. Ten vlastně ten papouk, co on takže komentuje. No. Tak, no. On je úplně, on se pro tu roli narodil. Proč jsme si tam nějakou svou věc ze své show? Nebo? Já jsem úplně zvědám, jestli tam bude nějaká reklama. Nezapněte, Last Week Tonight. To nemali jménem. To je fakt, no. Seth Rogen je tam Pumba, ne, taky myslím. Tam je Seth Rogen. Jo, Seth Rogen. Nejsi hulenej Pumba, to chceš. Seth Rogen jako Pumba, ty. Úplně ho slyším taky to. A původně nevím proč, ale komu jsem si teďkom nedávno jsem říkal, že jsem měl za to, že Simon Pegg dubuje právě Timona, ale nedubuje ho, dělá to Bill Eichner, kterého teda upřímně moc neznám. A to je jedno. No prostě Lví král, OK. Tak snad to vydělá větší peníze než Tajný život mazlíčku 2, jo. No to je vole. Jako, a tady s tebou souhlasím, to jsou přesně ty úplně jako hnusně vypočítaný filmy pro děcka, ty no vole, jasně, který no jasně. Jenom nakoupíš, vole, ale vydělá to takový peníze. Illumination, to je prostě v prdeli, vole. Ty jsou hrozný, vole, ty... tady sere, tady to smluvujou. Je fakt, a teď ten Grinch, jako, já jsem to byl s to segrou, a jasně, on je to líbivý, pěkný, úplně vidíš, že prodáš miliony hraček, ale v tom není jako žádná přidaná hodnota. No jasně, no. Jako vizuálně to mají pěkný, je to, jsou tam dobrý frky, ale je to strašně průměrný. A Cumberbatch, ne? No, jako nebyl moc zajímavý hlasově, podle mě, jakoby. Počkej, já vlastně byl s dubbingem skrz Segru, takže já jsem ho neslyšel ani. Ne, ale přesně Illumination, vole, to jsou fakt šiťáci, hrozně šiťáci, no. Nebo jako ne šiťáci, dělají to dobře, ale pro ty daný lidi. Mm. Ale oproti právě Disneymu a Pixaru tam není vůbec víc navíc. No, žádná přidaná hodnota. Vůbec, ale vůbec, jako. Dobrý, jdem dál. Už jsme v srpnu. Já jsem docela zvědavý na spin-off Rychle zběsile, protože by to nemusel být jako Rychle zběsile a mohlo by to být daleko víc John Wick styl, což by bylo strašně super. Hobbs and Shaw. No je tam Dwayne Johnson. A hlavně je tam Statham. Já teď jedu furt Statham na Netflixu, furt, a ten člověk mě prostě furt baví, tyjo. On je strašně vtipný. Já si nemůžu pomoct, fakt mě hrozně baví ten člověk a... Doufám, že tady to bude fajn. Doufám, že tady to ta buddy movie. Hej, zrovna ty koně musí by se zněl ozvat, buddy movie. No já se neozvím asi skrz to, že jsem viděl, vole, Fast and Furious, kolik to bylo? 11 nebo 13? Smyčka je už fakt slabá, no, hodně slabá. To bylo, jako to je fakt už špatný. Tam jenom Johnson na ledě chytá torpédo. Ale jako já si počkám taky zase na první trailer a když budou jako hezky hláškovat, takhle. Bude to zemitý, podle mě víc. Že to nebude tak ujetý, no. Ale jako upřímně na to žádný obrovský hype nemám, no. Ale dělá to ten... Myslím, že v tu dobu ještě budu chodit na Lvýho krále pořád. mám pocit ale, že to dělá právě jeden z režisérů Deadpoola, ne? Nebo Johna Wicka teda. Jo, to je možný vlastně, ale... ten. No hele, furt tu jsou noví mutanti, ale já věřím tomu, že budou zrušení, takže to přeskočíme. Nebo to prodají Netflixu nebo někomu takovým. Ale co ty dělá Příběh hráči 4? Počkej, cože? No, tak to těším. Co si děláš, prdel? Robert má rád animák, cože? To je nejlepší animovaná série ever. Wow, doufám, že jsi viděl Motorola o Andyho rodině. Neviděl. To je smetr. Ale první tři Toy Story mám hrozně rád všechny. Wow, tak to jsem překvapen. A vrací se ta pastýřka, na to se těším. No hlavně, no protože právě oni úplně vynechali v té trojice. No, byla tam zmíněna. No, ale zmínili ji tam, že ju dali pryč. A tady ju prej budou zachraňovat, nebo něco takového, že ju budou dostat. Takže se těším no, na ale... story mezi Woodym a teda Andym. Ne, jak se jmenuje ten kovboj? Bas. Woody jo. Woody a Bas jsou ti dva hlavní. Jo, Woody. No, s Woodym a ona se jmenuje Bo, nebo tak nějak? Pastýřka, hej nevím, pastýřka si říkal, Bo? Ne? Bo je tam jeho malá sestřička, toho kluka, ne? Myslím. Ty vole, neřešme to, ale chci říct, že Kevin Hart opět jen jde na něj, protože tady bude dabovat novou postavu. Bude dabovat jednoho ze dvou medvídků z nějaké střelnice, plus je tam bude vidlička jménem Forky. A ta vidlička, to bude první hračka, která není původně hračkou, ale bude to právě vidlička, kterou ta malá holčička si jakoby vytvoří, jakoby do hračky, že si ji přetvoří. A ta vědlička jako ožije.
Takže se tady úplně narušuje celá mytologie pixarovských filmů. Oh shit. Já jsem strašně zvědavý, jak to vysvětlí, protože... Tak tohle mě zrovna až tak... protože... Ale počkej, to musí dávat smysl přece, sakra. Když hračky ožívají, tak proto, protože to jsou hračky, protože mají v sobě ty... No to tady nebudeme rozebírat. Okay. Ale vidlička je vidlička, jak to, že může ožít vidlička? Protože to se dozvíš až u dalšího pátého filmu, co bude. No každopádně já jsem v šoku, za prvý. Protože... Nebudou ožívat příbory, rozumíš? Příběh příboru. Furky, příběh. Forky and knife. No každopádně trojka končila strašně uzavřeně, nádherně, pěkně, celá ta trilogie dávala prostě úplně smysl. A teď jako když oni si řekli, že udělají čtvrtý díl, tak to fakt musí mít opodstatnění, musí mít fakt v ruce dobrý scénář, protože jinak by to podle mě nenarušovali tu sérii, takže já se fakt strašně zvědavý, co vymysleli, to musí stát za to. Tim Allen, který dubuje právě v originále Woodyho. Baze. Woodyho dubuje Tom Hanks. Tom Hanks, přesně. No oba dva se nechali slyšet během půl roku posledního, že u toho scénáře brečeli, že to je mega dojemný a dokonce, že to je lepší než Infinity War. To tam řekl Tim Allen. Jo, to řekli přímo, no. To, že pokud jste byli v hypeu z Infinity War, jak tam jsou všichni postavy, jak tam funguje nostalgie a všechno, tak prý u Toy Story se rozlučíte. Takže úplně hype, vole. To bylo všichni hračky, no. Takže Robe, myslíš, tam bude hokej? Jako hračka, ty. A zachrání je všechny. To živlý šíp, ty vole. To je ten šíp, který se jim tam osil. Pane bože, crossover. On nebude cestovat jenom časem, ale to je jiného filmu. Takže už bude Aladinovi ho pro nás sledovat, jak jsme si řekli. Víš, co je možný? No. Hokej si skočí k Aladinovi pro přání a řekne, aby se vrátili ti, co zbyli. A tím zachrání pičo všechny. A díky tomu ožije i vidlička, super. Tak to jsou rád, že se tady těšíš na Toy Story 3, no. Čtyřku. Jo, čtyřku, jasně. Mimochodem, ale ty dva první teasery asi nevzbudily úplně očekávání. Ne, no. Ale oni můžou si jako dělat, co no, jasně, no. Ale jako když si srovnáš třeba tohle a první teaser na Star Wars epizodu 7, nebo něco podobného, že jakože srovnatelně taká ta epická saga, no, velká, upřímně, jako všichni to znají. Ale oni spíš jenom chtěli dát vědět, hele, pracujeme na tom. No, jasně, no. Ale tohle jsou vyloženě takové jako scénky, které ani nebudou v tom filmu, že jo? Hmm. To jsou prostě jenom věci, které jsou jako mimo. Protože vyšel právě s tím, jak tam všichni jsou ve slow motionu a padají a je tam ten Forky. No, a druhá je právě, jak tam představují, že teda bude dabovat i ta střelnice. No. Ta střelnice, kde dabuje i ten. Mimochodem, Keanu Reeves má dabovat jednu roli. Jo, v Toy Story? Jo, má a prej jakože je strašně dobrý, takže už existují fanoušci slagáty na černá víka. Jo, to jsem vlastně viděl. Jak jsou kolem ty mrtvý hračky. Boogeyman. No prostě těšink, Toy Story. Přijdeme, jde. Tak teď asi jenom my dva s Marťasem budeme řešit pokračování toho v září. Hmm. Tak počkej, ty jsi něco přeskočil. Co tam je? Tarantinovka. Jak se jmenuje v češtině? Tenkrát v Hollywoodu. Tenkrát v Hollywoodu, no. Což je můj nejočekávanější film. Ok, sorry, tak jo, ještě pojďme. A já myslím, že jakože to tam nemáte. Jo, jo, to máme. Jo, jo, taky no, sněším. Já úplně zapomněl, že to má být, takže já to tam ty vole, chlopí. Ale určitě se to umístí příští prosinec s mojí top 10, to určitě bude. Protože věřím tomu, že to bude pecka. Hlavně Leonardo s Bradem Pittem, ty vole. No, come on. Prostě to bude tak kultovní. The Dream Team, ty jo. A když prostě vidím DiCapria, který není nějaký, jako který by vyloženě lhal a přeceňoval své filmy, mm-hmm, když řekne, že to je nejlepší scénář, který kdy Tarantino napsal. To jsem neslyšel, řekl, nečetl teda. Tak prostě tomu filmu hrozně věřím a prostě má to skvělý rozpočet, jo, 100 mega, což vlastně Quentin potřebuje většinou hlavně na ten cast, jo. No, to je fakt, jo, to je fakt, benzínu nepotřebuje. A prostě mě Quentin nikdy nesklamal, že jo, takže pro mě jednoznačná topka. Na věčku tu bílou. Na věčku. Dole. No, co vy a Tarantino teda kucí? Pojď, Martiasu. No, já to tam mám taky někde, kde to mám, tyjo. Číslo 1. Ne, to ne. 6 to je. Ale jako fakt taky se těším nejenom kvůli tomu castu, ale i kvůli tomu příběhu, co to slibuje. Jakože se podíváme takového zákulisí v Hollywoodu. Ale to bydne, že... Éře hippies, ještě no, že on to bere jakože podle takových těch povídek, co se tam kolovali po Hollywoodu. Tak to nevím, jestli to bere podle jako skutečnosti nějak, nebo něco. No hlavně tam má být ta vražda, to vraždění toho... Jasně, jakoby, ano, je to na motivy skutečný, ale nevím, jestli jako ty story, co tam budou, jestli budou jako založený na pravdě, ale minimálně tam budou skutečné osobnosti. To jako jo. Já právě tohle hodně očekávám, to, že tam bude narážet na to, jak Hollywood funguje a... Víš co, jako tohle to prostě, že... To vytáhne ten film na tu vyšší úroveň. A bude tak to zase s kapitolama?
Já nevím, no, ale víš co, Quentin to tak dělá asi vždycky. Ale já se na ten film těším už prostě jenom proto, že to točí Quentin. Pro mě je to jeho desátý nebo devátý? Devátý. Devátý, jo. Pro mě už je to taková jako, když má Quentin ten rok film, tak je to... To není moc těžké, když osmý film byl i osm hrozný. Jo, vlastně. No já totiž mám pocit, že tam jeden film se nějak nezapočítává, ne? Nebo Kill Bill se počítá jako jeden. Protože on je i v sestřihu jako jeden, sestříhaný na DVDčku, ale producenti mu to rozdělili na dva. No právě jako Kill Bill, bylo to období, kdy mě právě Tarantino přestal zajímat. A pak vlastně díky Parchantům a dvojici westernům, tak znovu jsem jako našel lásku k němu, no. Ale Kill Bill je po, no to je jedno, nepamatuji si dokonalý, stejně jako autozabiják. Hmm. Už je snad podsta exploatačním filmům. Ano. Dokonale zrežírovaná. Ano, dobře, ale prostě ne. Zase jsou to granáty všechno. Souhlas. Dobroš, takže nový Tarantino. Tak, Marťas, povídej teď prosím tě něco o to, jestli tady si nabíjet mobil mezi tím. O to, jo? No. Ty jo, tak to asi... Jo, tak asi nejvíc mě zajímá na tom novém, teda kromě toho castu, co se tam tak nahrnul. Co to je takový hit, tak tam najednou je hvězda vedle hvězdy. A já úplně přesně vím, co tě nejvíc na tom filmu zajímá. No, tak prosím. Ale já si myslím, že ty jsi nejvíc jakoby zvědav na to, jak oni se popasují s tou samotnou bytostí, jak moc ukážou to, co on je ve skutečnosti zač, že ano? Přesně, no. Protože prý řekl, že jako tohle je jeho jako směr, víš co, že... Že v podstatě já jsem čekal, že to bude jak tady ta jednička. Mm-hmm. Že to bude tady tuhle tu mytologii okolo želvy a všech těch bytostí. Takže to se bude snažit jako co nejvíce upozadnit. Jasně, no. Budeme tam mít velké monstrum a prostě nezáleží na tom, odkud je a proč tam je, nebo nějaké věci ohledně dětí, proč září. Protože já nevím, jestli to tam vůbec bylo zmíněné v tom prvním filmu. Vůbec nic takového. Ale v knížce je tam docela jasně znázorněné, nebo jako řečeno, že z pohledu toho monstra, tohoto, ty děti vyzařují nějaké záření. Jasně, no. To vědí se vůbec není. Kvůli kterým vlastně ono ví, to, ta příšera, že tady tyhle ty děti jsou nějaké důležité a že by se jí měl zbavit. Takže je tam spoustu takových věcí, kterých se ani nemuseli vůbec dotknout. Jasně, mohli z toho udělat další takovou pokračování té jedničky a tím, že řekl, že se tady vydá tím směrem a bude nám ukazovat tady to mystično, tak to jako jsem hodně zvědavý na to. Se strašně bojím o tu stopáž, fakt se bojím, protože mě přijde, že tam je hodně, hodně příběhu a hrozně se bojím toho, jako třeba když, doufám, že to bude mít jako fakt minimálně ty dvě hodiny, no. Nechci to mít zkratkovitý. Jednička fungovala dobře, ona právě kolem těch dvou hodin měla, ale tam to bylo docela snadný, protože to byl kompaktní příběh těch dětí jenom, že jo? Právě, knížka jo. Samozřejmě skáče různě z časových úseků. Mm. Nevím, doufám, jelikož právě se děcka mají vrátit ve druhém filmu, jelikož právě budou nějaký flashbacky, tak fakt jako doufám, že to nebude nějak zrychlený, no. Že prostě tam budou mít dostatek nějakého prostoru, aby to vyprávěli, no. A jako to je vlastně druhá věc, co já už jsem to, myslím, někdy dřív zmiňoval, že to je vlastně věc, které, co ani moc nechápu, jak to chcou pořádně udělat. V podstatě oni si tu v té dětské části vystříleli úplně všechno, kromě co ty toho hromadného grupecu. Ale to říkali, že to nebude. A Rob zbystřil. ale ten group sex tam říkali, že to nebudou mít. Protože to Sam King řekl. Tak nic robem, můžeš zase. To Sam King řekl, že to přehnal. A jakože toho tam určitě nedají. Jo. Ale kromě toho, tam v podstatě každý ten důležitý příběhový bod, který oni prošli, tak jsme viděli v tom filmu. Takže jako, proč tam budou? Jaké tam budou mít zdůvodnění ty flashbacky? No, kromě toho, aby tam byli, víš co? Jako, já chápu, že třeba někdo, kdo nezná tu knížku, tak to bude jednodušší ho nějakým způsobem přesvědčit, že to tam patří. Ono hlavně, víš co, to bude ve stylu, objeví se tam, začne film, objeví se tam přesně McAvoy a bude flashback na jeho mladší já, že jo? Já si to spojil. Jenomže já pro mě, nebo pro tebe, když my jsme četli tu knížku, jak oni to udělají, aby nám nepřišlo, že to je zbytečné? No bude to něco jako novýho, materiál čistě pro film. No, jako fakt jsem zvědavý, no. Vidíme. Ale věřím tomu, fakt tomu věřím, no, že se to povede. No. Jsme už v říjnu, se blížíme do finále a já tady teda vynechám Jungle Cruise, který určitě u Connerio je velmi očekávaný. Já se na to těším, protože je tam Emily Blunt. Jo, sorry, já jsem zapomněl. Emily Blunt, kde je tak. Ale je tam i rok, no, takže... Dwayne Johnson je v pohodě, ne?
po 8. ve stejné roli. Takový ten sympatický ňouma, který neumí moc hrát, ale je prostě v pohodě. Hele, a je obrovský. Ale hlavně Konjous, bude to zase velkolepý dobrodružství, vole, v džungli. No jasně, a postavili kvůli tomu kulisy, které mají asi kilometr na kilometr, to je psycho. Takže tě to zajímá? Jo, docela jo. Je to dobrodružené. Bude dobrodružené. Jo, ne? Člověka umřu asi. Takže by to mělo být špatný dobrodružo. Hele, jsou tu dva filmy. Pojďme první. Hele, co Gemini Man od Ang Lee. Já se na to těším, protože je tam Clive Owen. No, já jsem právě přes dneska stažil. Hele, má to být o tom klonování, že jo? Je to ano. Ještě tam hraje Will Smith. Will Smith a Mary Elizabeth Winstead. Tak to je slušný casting. A hlavně jeho poslední film P.I. jeho život? Byl to jeho poslední? Ne, on pak měl ještě nějaký film, který právě se mu moc nepovedl a to byl jakoby jediný film, který je... Ale třeba... nebyl v Americe, ne? Nebo byl? Já právě ani nevím, ale je to jeho jediný film, který je, myslím, na ČSFD v modrých. Oh, no každopádně P.I. jeho život, ten, který já viděl naposled, ten mě hrozně uhranul. Jsem byl úplně nadšený z toho v snímku. No já od něho miluju Tigra Drak. Jasně, no, to je taková klasika, no. Ale jsem hodně zvědav na Geminiho, protože taky asi to teda po tom posledním filmu bude trochu jako vykoupení pro něj. Jsem zvědav i na Vila, právě na ten casting, klonování, toho nejí nikdy dost, jo, takže pokud bude to bude tam, chytrý... A bude tam na konci mindfuck. Jo, no, to už je dneska všude. Pro lidi, kteří to neznají teda. Počkej, to je podle předlohy? Ne, to ne, ale tak jako ten konec je myslím pro flapy už. Jak? Ne? Tak to neříkej. Tak já to nebudu říkat. Tak to neříkej. Ne, počkej, tak... Jako podle scénáře, nebo podle čeho? No, já nevím ani ty, kdo jsem to slyšel, ale já mám fakt pocit, že vím, jak skončit, že mi nevím, protože... Nevím, prostě... Já neplatím, co se zničí. Tak je to o zabijákovi, ne? Co... Se naklonuje? No, nebo co já nechci moc pokračovat. Jakoby po něm jde jeho, po něm jde jeho mladší já. No. No to se ví. No. A... No, takže je možný, že scénář je venku, protože to jsou ty jak se tomu říká, blacklisty a takové ty věci, že oni unikají na net. Aha, spousta lidí třeba jako četlo i Star Wars jakoby scénář předtím, než to bylo, takže... Jasně. Nevím. Nebo, ale možná to je i podle předlohy, já fakt nevím. Není, ale ten scénář už koluje v Hollywoodu asi 20 let a tak oni možná proto, ho chtěli natočit několikrát, ale nikdy prej na to nebyla dostatečná technologie. A hlavně nikdy neměl čas v diáři Clive Owen. Přesně tak, to bylo zásadní. Dobroš, tak jo, tak na to se těšíme teda, ne? Na Leeho. Jo, až pokud tam Clive někoho zabije mrkví, tak jo. Tyjo, to bylo boží, všude mám. Co ten Joker s Joaquinem? To by mohlo být dobrý, ne? Jediný DC, který kudu se zajímá, ne? V příštím roce. No, asi tak nějak. Ale počkáš, uvidíš, jak vám jenom. Ty. Já se tady snažím na hype a on furt nic, ten člověk je imunní, vole, vůči rybám, vole. Jsi to jasný, jo. Ne, dobrý, tak Joker, ne. Hele, to by mohlo být fakt fajn, protože to nebude vůbec jako jak od DCčka, si myslím, no. Že tam právě volné ruce, malý rozpočet, Joaquin, to by mohlo fungovat. Žádný napojování na nějakou... Scorsese je jenom producent, no, tam nebude na tom vidět. Ne. To je jako Peter když, Jackson u jako, District 9. Nebo Christopher Nolan u, vole, Man of Steel. Superman, vole. A nebo Cameron u Genesis Terminatora, že jo? Správně. No, jakože Joker by mohl vyjít. Já doufám, že Joaquin se tam fakt pořádně vyřádí a ukáže, protože už dlouho jsem ho nikdy neviděl. Naposled asi v tom Her. To už je pět let. To už je dost dlouho, ty jo. A viděl jsi Buffalo Soldiers? Ne, to se nevím. Tak se podívej. To teď mezi ne, tím ne, to je starý film. Starší? Ono to je takový jako nenapadný, to lehce zapadne. Ale jestli máš rád Joaquina, tak myslím si, že jo? Si to užiješ. On má hlavně teď ten western, přece. Ten, jo, vím, ale... Nějaký Brothers. Sisters Brothers, no, tak nějak se to jmenuje. No to podle mě, podle ukázky mi to vůbec nezaujalo, ne? Vůbec jako, absolutně. To je podle strašně špatný trailer. Jak se to jmenuje? The Sisters Brothers? No, no. To je nějaká popová skupina, ho. No, je to právě hrozně divný název, no, jakože, no to je fuk. Protože ono to má, ale to ne, základy jako v nějakých reálných událostech, či tak něco. Hele, všechno, co bylo ve westernu, je reálně. Všechno, i Will. John Wayne. Van West, vole. I kopujeme. Ale co ty se to chtěl říct, vole? Já jsem podle pravdy, vole. Okay. A jestli tomu nevěříš, vole, tak máš smůlu. Dobrý. Joker, tak ještě někdo k tomu něco řekněte, protože jsme o tom nic neřekli. No tady, tam si nic neví, ne? Bude tam Joker, vole. Tak viděli jsme ty fotky, jak na vás působí ten make-up? Tak to ještě není jeho finální make-up. Není, ale je to takový dobrý hororový, ne? Takový, jakože to není úplně Joker, že to takový decentní. Taky pouťovej klaun. Potom Letovi bude dobit všechno, ale... Jo, to je fakt. A to je strašně vtipný, že když šlo Suicide Squad do kin, tak jako někteří to hejtili už tehdy, Vizrop,
ale spousta lidí ještě třeba byly dozvuky, třeba 2-3 měsíce potom, že a tenhle to nebyl tak špatný. A teď? Teď po něm neštěkne ani PS. Já nevím, mě přišel hned špatný úplně. No, ale jakoby na tom filmu, takhle, kdybych měl on vybrat... On šel tím okamžikem ten film. Mně přijde, že ten Joker jakoby... Já nevím, oni ho tam nějak netýzovali, prostě najednou tam byl a byl tam úplně jako takový nemastný, neslaný, ale jako mě, ten film měl mnohem horší problémy než Leto a jeho Joker. To je fakt, no. Dobroš, hele, věříme tomu, že stihnou na konci října udělat druhý Zombieland? To si těžko najít, když se to ještě ani nezačalo točit. Jako premiéra tam je, ale vím, že jako se navrátili všichni, včetně Woodyho Harrelsona a Eisenberga. Jo, jmenuje se. Jak Jesse jmenuje? Eisenberg. Jo, Eisenberg, jo. Jsem se dospatil s Heisenbergem, teď z Breaking Bad. já mám hodně jedničku rád, jako i když mám pocit, že druhá polovina už je slabší, tak ta první půlka mě přišla hodně zábavná, takový jako fakt zombie žánr, který mě bavil. Trošku jako, že to bylo originálnější než klasický zombie věci. Nečekám teda moc velký věci od toho, jako neměl bych to v žádné topce, ale myslím si, že bych to měl zmínit, kdyby náhodou se to fakt uskutečnilo. Já bych chtěl filmovat tu celovečerní verzi těch top killů ve myslíš, že jo. No, tam bylo super, že jo, těch top 100 rad pro přežití v té zombie apokalypse na začátku, no, že jo, to taky vlastně. Že nechoďte na záchody, když nemáte toaletní papír a nevím co, takže bylo to celý. Mohli dělat topky celý film. Tyhle, pak tam jsou Charlieho andělci. A pak je tam Antitlet Terminátor. Náhodou na Charlieho andělky jsem zvědavej, vole. Dobrý. Co je, vole? Antitlet. No určitě víc než na Detektiv Pikachu. Ty, tak to vem zpátky, vole. Hoši, pojďme se pobavit o Antitlet Terminátor Reboot. Hele, ale Cameron je po 5 filmech, vole, je zase zpátky u toho. Koňou se musí napít. Ale on to nerežíruje. Já nemám už čeho doprnout. On jenom řekne, že to je nejlepší film ever. Ano. Ne, to bude Avatar 2. Řekněte mě, každý z vás, jako jeden nápad, jak vůbec může Terminátor jako z těch všech straček vylíst? Já už jsem Terminátory posledně ani neviděl, takže mě to vůbec nezajímá. A tak co by tě nalákalo k té franšízi? Nic. Clive Owen. Clive Owen a Hawkeye, a je to dvě slova, Clive Owen. A ty bys tam chtěl Bulbasaura, vole. Ne, nechci. Ty dobrý myšmaš, vole. Takže nikdo, jo, Terminator, aspoň nějaký malý očekávání. Ale jako já to chápu třeba, já taky o toho nic nečekám. Spíš to jako zajímá, jako proč vzniká další tak brzo a jako co s tím chtějí dělat. Jediný pozitivum je, že mě to zajímá víc než Transformers. Takže ani Transformers totiž už nejsou v plánu zatím, takže... Jo. Jelikož jsi nešel na poslední, tak to nevydělalo. Ten můj jeden lístek, jo. Ty chodíš na všechny filmy dvakrát, bo. Jo, ty pak rád. No dobrý, a hlavně pak si v díkecu řekl, že to je sranec a všichni lidi na to nešli kvůli tobě, bo. Jo, já mám velký vliv, bo. Ty jsi influencer, bo. Dobrý, jdem dál. Třetí Kingsmeni, který nejsou třetími Kingsmeny, ale prequel. A ty vole, Ralph Fiennes, Brad Pitt se kolem toho motá, Riz Witherspoon, jako se jmenuje. Takovýho, no. Rachel Weisz a ještě nějaký jména tam jsou. Clive Owen. Ty vole, ten ne, sorry, nemůže být všude ten kluk. No prostě nikde. Obsazení je docela velký. Jako snaží se ty prequely udělat z prequelu plnohodnotný díl, bude to za doby první světové války, což je docela originální téma, protože první právě, vždycky máme druhou světovou, takže minimálně v tomhle ohledu mě to přijde docela osvěžující. A bude to vlastně o tom, jak vybudovali celou tu Kingsman značku a tak dále, takže jsem na to zvědavý. Uvidíme, jestli Matthew Vaughn jako se neutopí v téhle sérii, protože do teďka jako co film to pecka. No ta dvojka byla slabší. Byla právě, no. Takže já se dost bojím, jako co vznikne, ale zároveň jsem fakt taky natěšený, protože pokud někdo dokáže natočit fakt stylovou akci, tak je to Matthew Vaughn. Takže minimálně skrz to se fakt těším. Za doby první světové války třeba na koni, tam už byly první tanky, to by mohlo být fakt stylový. Fakt stylový. Úplně to vidím, jak z koně skáče na tank, ty vole, hází dole nějaký ten flash granát, nevím, něco. Flashbang! Ne, podle mě by to bylo fakt štílo, jako, když se to uchopí on. Fire in the hole. Ne, jako představ si to, bylo cool, ne? Docela. Jo, no. Uvidíme. Každopádně pak bude regulární trojka, no, pokud prequel vydělá penízky. A pak bude spin-off se statementama už? Ten bude seriál, ne? Robert, co ty a Ježek Sonic?
Ty, právě já vím, ne? Až Knuckles se vám nejradši. Jo, ok, tak jdem dál. No my jsme na konci, přátelé. Ledový království vynecháme. Počkej, a kde je... Jdem dál, počkej. Žižka? On tady není, on nemá být příští 2019? 20, ne, myslím, že taky až 20. No. Máme tu prosinec. Máme tu zatím 7 filmů. Máme tu Jumanji. Jasný, jo. Který vynecháme. A ty vole, kamo, Illumination chystá spin-off tajnýho, no prostě těch mazlíčků, který mají název Cats. To je nádherný. Kočky. Letím do kina. Dejte mi to. Vstavte, že kočky, podobně jako mimoni, vydělají víc než ta jejich hlavní série. A.K.A. Nápadou, že jo? Ty jsi to viděl, ty mazlíčky? Viděl, je to slabý. Trailer ukázali ty nejlepší fóny, jo. A kočky tam jsou jako jenom nějak málo. Jsou upozadění právě, no. Jo. Ale jsou vtipný. To je v prdeli, ty hej, a je tam Kevin Hart, který dabuje králíčka, který si pomocí mrkvičky vyrobí cokoliv. Ty člověk, kde není Kevin Hart? Jo, no. No a pak je tam Star Wars. A napravení reputace po dokonalé osmičce. Po druhém nejlepším dílu série. Fantastické. Mám nějaký déjà vu tady, jo. Brilantním blockbusteru. Na který už všichni zapomněli, jo. Na který jsem nezapomněl. To mi stačí, jo. No tak teď... každopádně on to ukočíruje, ne, ten Abrams? Jo. Zase bude generická. Na fungující. Ne, já mám Abrams rád. Fungující generický Star Wars to bude. Ale sedmička byla fakt jako průměrná. Sač. Ne, to nebylo, ale... Ty vole, ta osmička byla prostě fakt super. Jo, však pojď. Já ti to neberem. Já tvůj názor přijímám, Robert. Je tam něco, na co jsme zapomněli? Marťas, ty jsi měl ty topky. No, já jsem vynechal, protože ty názvy mě některý... Jednu věc si vynechal, no, ale tak jako to, já chápu, že to asi nikomu nic neřekne. Já to určitě znám, pojď. Tak to co zkusím, schválně. Protože... Řekni název. Chlapec, který se stane králem. Jo, ale, jo. Tak do toho jdu. To je no, to Hatušovský drama. Bez prdelet, jo. To nic, to young adult, to neřeš. Rebecca Ferguson, vole, jediný, kurva, jestli je přesně nějaký young adult fantasy, blá něco, tak ty vole, teď... A Rebecca tam hraje koho, tu máti? Nemám pár. Učitelku. Já nesím, nemusíš. No každopádně jsem viděl ukázku, já jsem se o tom bavil v tém svým novinkovém mixu a lidi docela byli takový jako skeptický k tomu, ale mi to přišlo. To se nedivím, ale přesně ono si to nehraje na žádný vole vážný mrtky, jako je Hunger to Games, Divergence nebo takhle. Taky jako hodně příjemný jako... Ale přesně, ale to je, právě tím, je takový old school, no. Ale to je tím, že to je britské, víš co, že, no. Že to není... To není ta americká série, která to myslí vážně, že jako my tady budujeme nějaké drama a to, ale to je přesně to, kde, já nevím, jestli si pamatujete v tom traileru, kde on tam strašně burcuje ty lidi a pak je tam ten střih na ně, jak oni jsou jako úplně, co? No jasně, no. Tak to je přesně ten britský humor, co od toho očekával a se strašně zvědavý, jak to zamixují do toho fantasy a na druhou stranu ty akční scény nepřišly vůbec jako špatné. No jasně. Některé ty, jo, jako místa má tam byly... Takové flashbacky, že jsem viděl, jak kdyby to bylo BBC, jako do televize, ale jindy zase některé ty záběry vypadaly docela cool. Takže jsem fakt zvědavý a hlavně ten režisér, on natočil dřív Útok na věžák. Jo, já vím, já jsem to říkal v ten novinkovým, no, tak, já vím, jestli to pamatuju. Tak to je vlastně film, který katapultoval Boegu do Star Wars. A ten film přesně odpovídá i tady tomuhle jakože stylu, i když tam to bylo trochu temnější. Ale takový ten mix reality a toho sci-fi nebo fantasy, kde tam byli ti mimozemšťani, tak prostě myslím si, že to má fakt potenciál tahleto. Nebude to žádná pecka, žádný mega hit nebo tak, ale dost možná to bude fakt dobrý film. Jako. No hele, mě to právě hodně připomíná, i když ono teda jako je to vážný, ale tím feel good trošku, tak mě to připomíná to, co jsem tady minule říkal snad v Geeketsu v 19. Tu věc s tou holčičkou, jak má, ty vole, jak se to jmenovalo? Žeralček a lávovka. I Kill Giants. Boys Over. To se mně strašně líbilo. S toho jsem byl fakt nadšený. Hraje to Zoe, ne? Saldana. Jo, hraje tam učitelku právě, no.
To je strašně hezký příběh, takže to vám ještě jednou doporučuji. A hrozně to na mě právě tady ten mladý Artuš v uvozovkách působí. Mimochodem je tam strašně cool scéna, jak oni se rozběhají tímhle straně jak po té louce nebo po čem to je a on tam jako takhle pozvedává ten meč. A i ten jeho tým jakoby je strašně vtipný, jakože ty budeš můj Lancelot a takový. A Merlin, jako už jenom z těch ukázek mi Merlin přijde jako hodně sympatická postava. Mm-hmm. Jo, jsem úplně vynechal z toho důvodu, že mě přišlo, že vás to nějak jako netankuje, to jsem se spletl, tak to jsou rač. Tak já hlavně kvůli tomu režiséru, protože já jsem viděl ten útok a líbil se mi fakt jako, já mám rád tady ten britský styl jako filmařiny, kdy oni to mají vždycky trošku jiné, oni vezmou třeba něco, co jako normálně funguje jinde, jako fantasy žánr nebo tak něco, ale prostě mám pocit, že jinde než na britských ostrovech nedělají takové věci. U toho věže, jak jsem viděl přesně tady v téhle místnosti před 4 nebo 5 lety, když jsem byl nemocný, měl jsem horečky, bylo to přesně v prosinci, vím, že jsem viděl Raid, to bylo před mýma narozeninama, hej, to musel být fakt tenhle týden, to je neuvěřitelný, protože jsem fakt byl, když jsem měl narozeniny tehda, tak jako 2-3 dny předtím jsem lehl s horečkama a to jsem koukl na Raid, právě tady na tohle a třetí film byl Stuck in Love. Tyhle, mám to v živé paměti. A pamatuju si, že útok na věžák, že jsem s toho cákal. A ještě jsem tam šel si dělat čaj a říkám Martinovi, hej, ten útok na věžák je hodně dobrý. Takže tak krásná nostalgie. Dobroš, ještě něco jsme zapomněli? Máme necelé 2 hodinky, to jsme stihli líp, než jsem čekal, takže supíš. Nic, všecko. A teď mi řekněte jeden film, který je v horizontu dalších let, který byste si přáli už příštím roce. V horizontu příštích let. Avatar 2. Mulan. Musíte být konkrétní film? No, který jako reálně bude. No, reálně určitě bude. Na příští vraj tu film. Já na příští Tarantino. OK, to je fajn. Dobroš, tak jo, tak my doufáme, že jste si aspoň, že jste se tady dozvěděli třeba o nějakých nových filmech, po případě, že jste se aspoň trošku zasmáli, nebo že jste nebyli uraženi z nějakých tady peprných hlášek, to snad ne, čuráci. A dejte nám určitě do komentářů vědět, na co se těšíte vy nejvíc. A nepište tam Avengers, to všichni ví. Pište všechno mimo Avengers. Pište Shazam. Ať mám jakou bez radost. Ne, dejte tam Dumba, ať není koně, že se to těší sám. Je úplně uprdele, ale kdo se to těší. Já se to těším. Tak jo, přátelé, máme tu zase kupu dotazů, takže Golden Pictures, ten akorát nás hypuje, že nemluv prostě kreténe a vysmátý smajlík, takže já jsem ti to patřičně osrdíčkoval. Pojď ven. Ne, počkej, to je jako hype, že ho to... Jo, takhle. No a teď je tu něco, o čem mluvil Rob. Maťo Bujnák totiž se ptá, co si myslíme o Loki a Scarlet Witch v MCU a jestli si myslíme, že to bude mít solidní budget. A jinak, že začal ze Shameless a že to je pecka. No hele, už jsme to tady zmiňovali, tak nevíme zasazení, to bude asi to podstatný a důležitý. A budget, no jako nebude to jak Marvel filmy, že jo, ale jako nemusel by to být úplně levný, ne? To asi ne, no. Nebude. Jakože asi se budou snažit. Když tam mají ty herce, že jo, všechno, to by byli sami proti sobě, aby to bylo nějaká nízkorozpočtová sračka. Okay. A po jaké číslo si myslíte, že Geekets vydrží? Máte ambice na velkou tisícovku? Nebo aspoň tu stovku? Hele, stovku dáme. Stovku jo, tisíc ne, ale stovku dáme. Přesně. Proč nedáme tisíc? To už nám bude tak 50. Protože s tím rozptýlem, s jakým natáčíme, dobrá. Tak v 88 letech se dočkáme. A to už bychom tady jenom mluvili o existenciálních dramatech, takže... A žádnej Marvel, to by bylo... Marvel co? Stovku dáme. Stovka bude velkolepá. Koněl tady byl mluvit o všech granátech, který zažil. Jsi chrál. To bude. Pamatujete, kluci, jak jsem tehdy se těšil na Dumba? Taky shit to byl. To dost možná přijde, ale... Pamatujete na toho druhého gladiátora? Taky shit to byl. Jdem dál. Matěuš Blažek, chci se zeptat, jestli někdo zná seriál It's Always Sunny in Philadelphia. No, Martin, který odešel. Martin S. tu má ohledně Zaklínače, ke kterému ti bohužel nemůžeme odpovědět, protože se v tom nevyznáme. Teda možná, koňous. Já jsem hrál 3. Ale tak zkus, no. Jo, tak to je dobrý, to je jenom upozornění na to, že ta rasa je OK, tak jdem dál. Ta rasa je dobrá, OK. Jakože Ciri, víš? Ciri. Že ona je dcera Emhyra, císaře Midgardu a to jsou Severané. No, jasně. Dobrý, Dipo.cz, jak jste mluvili o 12 rozhněvaných mužích, jak je to natočené v jedné místnosti a tedy úplně jsem si vzpomněl na jeden z mých oblíbených filmů, Breakfast Club. A tak mě zajímá váš názor na tento film. Předem děkuji za odpověď a Geekets je nejpodcast, ale to už asi víte.
Snídaňový klub byl super, ale já od toho režiséra zbožňu mnohem víc film Volný den Ferrise Buellera. Hej, to mám furt ten božlistvo, nejsem schopný se na to podívat. Ale i Snídaňový klub je naprosto super. On ten, Oba ty filmy vlastně vypovídá jakoby o mladé generaci tehdejší v Americe a vypovídá to o nich jakoby... Ten Ferris Bueller je vtipnější a takový jako víc do komedie, když to ten Snídaňový klub jako do dramatu spíš a jako víc deep, emocionálnější, ale mě víc jako sednul ten Ferris Bueller. A oba jsou to u nás nevím jak tolik, ale v Americe strašně jako kultovní a populární filmy. Teď Deadpool parodoval Ferrise Buellera. Protože Bueller tam hrál, ne? Ferrise Buellera na konci, jak přijde v tom županu. Tak to je přesně parodie Ferrise Buellera. A nehrál právě v tom snídaňovým Brolin, mladý? Ne. Tam je Emilio Estevez. OK, tak to nic. Jo, divoké pušky. A jinak, Robe, ty jsi tady minulý sem nevyjadřoval 12 rozněvaných mužů. Tak to je klasika, to je úžasné. Nejenom protože psal seminárku na to. 12 rozněvaných mužů jsem ji zapsal. Dělám zradu. Ale to je skvělý film. OK. Deepo jinak pokračuje dál a říká, my jsme tady totiž, Robe, minulé řešili žraločí tornáda, tak trojka žralokonáda je za mě nejlepší a netrpělivě čekám na šestku. Jinak musím doporučit Mega Shark versus Mecha Shark, větší hovadinu už nenajdete. No my jsme skvěle jsem viděli trojku, čtyřku, že? Takže nám chybí pětka a šestka ještě. No, jasně. Díky Netflixi za tohle. Ale šestka tam furt není, ale. Trojka je fakt pecka. Trojka je to přece, jak oni... Jak každýho člena rodiny se žere jeden žralok a on je potom postupně rozřezává. To je ta trojka, jo? To je trojka, no. Okay, okay. No jasně, to byl ježiš, to byl úles, ty králo. A to je vlastně, čtvrka je na začátku ty Piráti z Karibiku a na konci je toto Mecha už, ale to už nebyl tak dobrý. Ale ve trojce je ten Heiselhoff a je to jakoby... V té trojce? Jo. No ta trojka je prostě dobrá, vole. Ta trojka končí v tom vesmíru s těma světelnýma mečema. Jak jsi řekl to jméno? Heiselhoff? Jo. To je jako schválně. Jo, já jsem tak přikstil Heiselhoffa. Takže díky za tip. Mega Shark versus Mecha Shark zní hodně dobře. Vojta Kostial, La Cara Oculta, pane bože, nepřipomínejte mi to, my jsme se na to dívali s naším profesorem španělštiny, je to pedofil, a ten nám dělal překlad. A ten nám dělal překlad. Jestli je to jenom podobné tomu, co překládal, tak ojojoj. No hele, La Cara Oculta je docela hodně OK film, tam není nic jako perverzního, nic, až to finále je trochu vyhrocený, ale jinak ho teda znovu a všem doporučuji. Je to fakt hodně dobrý film, asi jediný španělský film, který jsem viděl a bavil mě. Jo, španělský horor je spousta dobrý. No a na horory jako všeobecně nekoukám, jo. Víš, ale zrovna La Cara je v pohodě v tom, že ona není moc horor, ona spíš takový jako nepříjemný drama. Když Rec je španělský. Já neviděl Rec. Aha. A jinak Vojta taky pokračuje s dotazem a píše: Torčo, já jsem šťastný za tyhle délky videí, nevadí mi to poslouchat furt a furt dokola. Jestli chceš tip na 20. díket, zkus ho udělat live nebo zkus formou, kdy jste všichni vidět. Ano, neposlechl jsem tě. Nejsme vidět, jsme slyšet. Ale live by to bylo fajn. Já jako mám v plánu od ledna dělat ty streamy. Já jsem už zkoušel dělat jakoby... Už to bude konečně, že ten Geekec kam nebudu muset přijít? Ne streamy Geekecu, ale celkově zkusit streamy, jak na to jo, budou reagovat. Ale já bych potom rád jakoby... Já celkově s klukama bych rád potom dělal vyloženě... jako ty show, jako nějak ve formě videa, ale uvidíme, jako to je otázka toho, jestli se nám podaří příštím roce vybudovat to studio nebo ne, nebo minimálně nějakou plochu, kde bych jsme to mohli natáčet, protože to nechci natáčet tady v pokoju. Ty už to něco jako propálil? To není žádný propálení, to je v pohodě. Jo? Myslím, že bude... Bude studio. Já myslím, že bude velkolepý jako... Ty vole, to není otevření. Kazma, to není Kazma, vole. Velkolepý otevření. Nejenom ti, tak víš to, Geekec sleduje, to je moje nejméně sledovaná rubrika na kanále, takže v pohodě, to uvidím ti nejzarytější fanoušci. Nejméně. Teď už jo, ale je to proto, že poslední měsíc jakoby nebyly díly, že jo? Jako normálně mám průměrně teď 5000, Geekec má 2000. Jo. No to jedno, jdem dál. Ty vůbec nevím. Záporák Carnage ve dvojce Venoma. No tak jasně, jako počítáme s tím, ne? Těšíme se na... Vždyť to bylo v podstatě, co v... Budiho. No jako jo, tady někdo asi objevil Ameriku. Co říkáme na streamovací službu MOL TV? To ani nevím, že existuje. Já si kvěl. Někdo dělá prdel, někdo jménem... Vice Medilex. Jdeme dál.
fakt neznám. Ale teď vážně, jak jsem se díky vám o toto téma začal zajímat, teď myslím ty streamovací služby. Proklepával jsem si to pořádně po netu a ono je to fakt hafo. Přijde mi to až zbytečný. Přijde mi to jako s mobilními operačními systémy. Jsou nebo byly nějaké 3-4 hodně užívané operační systémy a bohatě to stačilo. Každému sedlo něco. Ale kdyby si někdo řekl, že udělá díru do světa se svým novým a bude konkurovat těm velikánům, tak je to téměř jistá zkáza. Tak si říkám, k čemu si někdo řekne, že to zkusí taky, když už člověk musí vidět, že tento nápad se už dávno uchytil a nemá šanci prorazit dál. No hele, tak no prostě lačíš po brachách. Právě, že má. Když jako se něco takhle chytne, tak každý do toho potom ty vole se snaží jako procpat, že jo? Ale je vtipný, mně to přijde jako tady vtipná paralela ten Marvel, jak se snaží všichni dělat ty vesmíry a nikomu to nejde, tak jak k tomu Marvel. Tak ale mě vzáme odpověď, protože nemají Hawkeye, že jo? Ale... Stejně tak mně přijde, že u těch streamovacích služeb, jako třeba HBO Go, tam je, jako některý se jako uchytili, Amazon a tak, ale prostě na ten Netflix nikdo nemá. No hele, Netflix je určitě číslo jedna a pod ním právě Amazon s HBO, taky dva velký mohikáni, ale tyhle tři jsou jediní. Já mám třeba to HBO Go a teďka jako, protože to bylo nějak na měsíc zadarmo, jinak bych to nezaplatil. Jo, ty to no, a ty vole, tam prostě mě přijde, že je tam hovno. No, na HBO je ta nabídka fakt slabá, no. Ale na Netflixu ne. No, já věřím, že na Netflixu je to mnohem lepší, ale na tom HBO prostě... Hele, já na HBO totiž koukám teďko jenom na filmy, které fakt jako právě nejsou na Netflixu. Víš co, to, co nemá Netflix, to má HBO. A oni se takhle střídají, že jo. Kápu, no. David Kaša, nazdar bazar, otázečka pro vás. Když jsem si doma kompletoval smrtonosnou past, zjistil jsem, že to chci bez McLeana v Rusku. A napadla mě otázečka. Co? Pětka. To je pětka. Smrtonosná past. A co bez McLeana? No, že to právě chce mít kompletní bez... Jo. Bez toho špatného dílu. No, a napadla mě otázka, jaký je podle vás největší killer nějaké filmové série? Přesně díl z dané série, který byla chyba natočit. Jinak Geek is jako vždy pecka bomba a všechno nejlepší ke kulatinám. Takže díl, který naprosto poslal nějakou sérii do prdele, kromě smrtonosné pasti. Tak abych řekl Rocky 5, ale ten to neposlal do prdele, že jo? Pak přišla 6, to je nejlepší pro mě Rocky. No, to je nejlepší, ale jo. Hele, série, těžko říct, jako no. Tak je... raz běsile, ale to už myslím, že počkej. Ne, osmička byla jedna z nejlepších. Ty vole, mi to fakt přišlo jako všichni. Ty vole, jdi do prdele, fakt. Bylo zábavný. To byla prostě tak přepálená kravina, že... Hej, ale já jsem třeba, když jsem byl ale já jsem už, kyně, ale to jsem... už si viděl těch, kolik to bylo 13? 13 je tím přepálený kravin, ne, přece. Hele, osmička už je fakt vyčpěla pro mě. Mě byla, sedmička byla pro mě už sedmička byla strašná, sedmička byla strašná. Sedmička se mi taky nelíbila. A šestka byla taky strašná. Ne, ne. Do sedmého dílu to bylo stravitelný, rozumíš, ne, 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 ne. Šestka, sedmička byly hrozný. A osmička to zas napravil. Tak po mně popřemýšlej do té, no tak jako Piráti z Karibiku se u mě postarali už u čtverky. U mě už... Ale to není jako killer, že by to tu sérii zabilo, to je jenom, že mě to zklamalo, no. Tak co zabilo? Co fakt vyloženě zabilo sérii? Tak třeba Max Payne. No tak ty Transformeři. Už jednička. Ty Transformeři, ne? To je jako tak příhodný. Trojka. To už jako... To klidně můžeš i tu pětku, že ta pětka už to poslává úplně do hájku. Jo, tato jako i finančně. No jasně, jakože to už je prostě... Ale jako teď vyloženě se bavit o něčem, co fakt jako mělo konzistentní kvalitu a najednou přišla něco, jako co to úplně posralo. Právě jak smrtonosná past, jako víš, ale nenapadá mě asi nic jako z těch sérií takhle. Víš co, když si takhle vzpomínu na ty svoje oblíbený, i ty smrtonostní zbraně mají všechny docela OK. I ty slabší jsou dobrý. Hej, nevím, upřímně, nevím. Křižovatka smrti 3 třeba byla taky jako nudnější, ale to jsou... Tam jel přišlo docela v celku. To nejsou jako zklamání vyloženě, no. Ty Transformers a Piráti jsou docela dobrý, ale furt to není jako... A jde to jako sestupně, no, ale to jak já nevím s Underworldem... Vlastně jsme u toho, tak ten Terminator, vo. Když jsme ho tady nakousli. A co byla, no tak ta čtyřka jakože byla... Jako pro mě celý ten hype zabila až ta pětka, upřímně. Čtvrka jako furt fungovala pro mě jako trochu dobrý post-apo. I když to s Terminatorem nemělo skoro nic společného. Ale ta pětka to u mě úplně potopila celý, jako jsem si řekl ty vole a už víc ne, jako no. A u DCčka asi Justice League, no. Ty vole, Batman vs Superman. Ne, jo, no. Justice League to u mě potopila až. Potopila to do hlubin Atlantidy, ze které to pozvedne Aquaman. On dal Batman vs Superman 4 hvězdy, jo. Hej, a možná příští rok, až to znovu uvidím. Tak dá 5, vole. Tak dám 5, vole. Ten nedocenil. Počkej, a jako, jak až to znovu uvidíš, ty se na to chceš dívat znovu. Každý rok si to dávám znovu, vole. Kam, on je masochista, vole. Jediný film, který si dávám znovu, vole. Čeho se na nic nedívá znovu, on máš Matrix, víš co, máš Klub rváčů a pak máš Justice League, vole. Batman v Superman, Justice League. Nebo dobrý. Ty je to samý, ne, vole. Ne, Batman v Superman je nedoceněná kvalita. Máš pravdu, Batman v Superman je horší, protože je delší, vole. No,
takže už vás asi nenapadne ta série další, ne? Nevím, asi ne. No. Tak jo. Raceman, čusborci, vysvětlí mi někdo, proč má Horton modré hodnocení na ČSFD. Za mě je to hodně top. Connery tomu dal 2 hvězdy. Kajse. Co je Horton? Horton, to je ten animák. Jo, to je ten slon, ne, o tom slonovi. Hej, z toho si nepamatuju absolutně nic. Ale dal 2. Ale dal jsem 2, no. No právě proto, měl jsem dát 1. Connery se zvolil. Mimochodem, Horton vychází ze stejné knižní předlohy jako Grinch a ještě jedna věc. Jo, tam jsou, ale... Kdo vící tam jsou, no? To jsou ti lidi, co ti malí pidi lidi. Jo, oni tam jsou, že jo, nějaký pidi lidi, já se to nějak vybavuju. A on tam potom něco hledá. Na nějakým poli. No, kvítko. Že jo, a on je tam milion a jo. Hej, já nevím, ta animace je taková dost jednoduchá taky ne, a dost jako hravá, taková, jako, že to není moc, ale... Jako tehdy to bylo takový nevýrazný, ale... Já jsem tomu dal tři, no. Jo, já si to nějak teda... Něco jak třeba teď jsem viděl na HBO toho Ferdinanda, to je tak úplně jako... Prostě koukneš, řekneš si fajn, zapomeneš. No jo, jo. To je fakt smutný, jo. No to je jedno, jdem dál. Názor na Superbad, za mě je to jedna z nejteen komedii ever, pokud jsem na nějakou nezapomněl, McLovin je top. Superbad bylo super. Ale dal jsem tomu 4, co si pamatuju. Ale ne, tehdy jsem nechápal, proč je to až tak dobrý. No, jasně, to je právě ten film, který doceníš víc než jako puberťák, mám pocit víc jako už starší, odrostlejší. Když už máš tu puberťák za sebou. Třeba ve 20, nebo tak. Že co? Jako pubescent to doceníš. Ne, nebo třeba v těch 15 bych asi taky jako, zasmál bych se, ale... Já to viděl tak nějak, no, prvně. Ale asi bych to úplně nepobral, třeba v těch 18 už by mi to přišlo jako... Ale McLovin si pamatuju. Jasně, no. A to ta scénka, kdy oni chcou koupit ten alkohol, vole. Jo, tak jo. A nebo, jo, jako jsem tam hodně zábavný scénky, vole, a ten tam byl strašně tlustý, ten náš. Jonah Hill. Ty, to bylo úplně brutální. A poslední Graysmanový... Je to tak, Kendrick je top, ale to nesmíme počítat. Ceníme. Old school, to nechápu. No tak to je jasný. Jako NWA, Eminema, 50ho. No tak on má totiž i Tupaka, Easyho. Easyho, no. No jasný, no. Mimochodem teď jsem koukal na Netflixu na Unsolved, což je jakoby hranej dokument, hraný seriál, lomeno dokument o vraždě Biggieho a Tupaka. Wow. A je to hafo dobrý, jako. Fakt, jestli můžu doporučit, tak se víš, kdo je zabil? Didi si to objednal. Jak se to jmenuje teda? Unsolved. Když to řekl, jako nevyřešené. Vlastně. Takže ne, fakt jako hafo dobrý. Hraje tam jakoby ten Josh Duhamel, jestli ho znáte. Jo, jasně. No, ten hraje jako detektiva těch pár let zpátky, kdy se k tomu vrátili, k tomu případu. Ale máš tam flashbacky i přímo z minulosti, kde vidíš jako fakt, jak to fungovalo, ty gangy, Crips and Bloods prostě, a jak se volešili a ten Shook Knight, vole, top. OK. Václav Kirsch, to je skoro Taylor Kitsch. Opět skvělý, rád bych se zeptal, dobrá Disneyovka je taková, která má dobrou hudbu. Kdybyste měli udělat top 3 Disneyovek podle soundtracku, jak by vypadal, počkej, Konrad ještě, on má Mulan, Lví král, Pocahontas. To je hodně dobrý výběr. To je hodně dobrý. Cením. Nepsal jsi to? Že ty si tady vůbec spíš přímo tady na tělo, vol. Vluťáko. Ty to jako vypadá, že pokondrýme největší skáňka, vol. Ne, ale jako já musím říct, že tato Mulan má skvělý soundtrack, ale jakoby ona má dobrý i ty zpívaný písničky, jakože. Ale soundtrack jako takovej, já si myslím, že on ještě nepředčil jako s... No když tam Mulan je taky skvělý, prdele, vole, ten nájezd těch humů, vole, to je top, prostě. Ale jak, to zase dám novou, vole. Ne, ale já teď nemyslím jako ty zpívaný songy od Elton Johna. Čistě hudba jako prokres do scény, já to přesně, no tak tam Mulan s tím Lion Kingem určitě. Ale... To si vůbec nepamatuju upřímně, vůbec nevybavuju si Pocahontas, vůbec hudbu si nevybavuju. Ta má super, no, ta má taky jakože, je to přesně na té romantické vlně se to hodně táhne. Ale přiznám se, že teď jako koukám ty starý právě Disneyovky, tak vůbec mě tam jako neoslovuje ta hudba, vůbec. Ne? Ty soundtracky, které jsou hodně jako, víš to taky ty činohry. Tak no to, právě že... no. A mě to právě moc nic nesedí. Ještě, já se úplně z toho odpálej, je super, ty vole. A hlavně u Ladyho a Trumpa a tady ty jsou bombový, ty vole. No dobro, tak, takže říkáš, že Lví král se nepřekonal. Atlantida má, jestli teda ještě se to, když se zamyslím, tak Atlantida má hrozně super soundtrack, taky hrozně epický. No hele, já musím říct Tarzana, protože bubny. Oni když jako jde tou džunglí a oni do toho bubnujou jenom, tak já to úplně miluju. Jako to právě jako mě to připomíná tu džungli, jako úplně... Jasně, ale tam si asi nevybavím, jako jenom ten soundtrack oproti těm hraným, zpívaným věcem, tak jenom samotný soundtrack si asi nevybavím upřímně. Každopádně to...
Zvoník má třeba taky hodně super, že jo? Jakoby ty chorály takový, ty jsou hodně dobrý. No shodem se, že Disney prostě umí. Hmm. Robert, ty jsi viděl tak jeden animák, tak, tak ho řekni. A ne, to historii nepatří po Disney. Já viděl Lvýho krále. A tady máš odpověď. Jdeme dál. Případně můžete přidat i okay, oblíbený song Já asi Savages z Pocahontas. To poselství je skvělý a Davida od Gena Stierse jako Radcliffe jsem jako malej tak nesnášel, až jsem si ho zamiloval. Co? Vůbec nevím. No, on tady mluví o týpkovi, který dubovali Radcliffe. Což je postava z Pocahontas. Aha, já jsem Daniel Radcliffe. Jo, ne, to je jakože ten... Ten Zlou. To je ten Zlou? Mm. Aha, okej, okay, to si nevím, to je lepší. Každopádně, no tak jako zpívaný soundtrack, no tak to už, vole, to je vymazaný v těch 90kách všude, ne? Lion King, vole... Količ, jo. A, ale, ale to nejsou 90, to je už myslím 2-3 Lilo a Stitch, ale v těch 90kách tam fakt jako jich je mrda. Ať už Tarzan, vole, Lví král, Pocahontas. Děkuji, že jsi zmínil jako prvního Tarzana, jdem dál. Patrik píše. Mulan má taky skvělý, pardon. Beedman. Patrik, zase jsem jediný, kdo má rád Black Mirror od Netflixu mnohem víc než od H4, nevím, co to je, sorry. Jinak super podcast, tahle série je fakt skvělá. Black Mirror tady hodně hypoval Marťas, takže ne, Black Mirror je určitě oblíbený. Jo, a my jsme se teď vlastně nedávno bavili skrz to, že oni budou dělat ty seriály, že jo, interaktivní. A mimochodem, Conor Shimosis, už je tam ten Minecraft a je tam napsaný jo, interaktivní. Že... Fakt? Můžeš jako ovlivňovat děj těch epizod. Takže je docela cool. Já to chci vyzkoušet jako skrz to. Fakt? Ale první epizoda má hodinu 30. Vole. To se spojebá. Jo, no. Dědo, ty krávo. Ale druhá už má normálně 30 minut. Kámo, kostičky, hodina a půl. Ty vole. Hej, až budu chtít jednou umřít, tak si to nepustím, ty vole. Ty krávo. Ale můžeš ovlivnit dědo. Ne, ty vole. Hej, kámo, ty dneska hlášku. ale já si myslím, že je to seriál prostě jeden díl 20 minut třeba. No, ale ty další díly jo, ale první má hodinu a půl. Ty. No tak to ne. To ne. Hej, a to snesu fakt hodně, ty vole. To snesu fakt dál. Bloody. Nazdar kluci, další super geekec. Mám otázku, zda někdo zná film The Cup, v češtině Velký závod. I když to moc nepředpokládám, musel jsem se zeptat, je to z prostředí dostihového sportu podle skutečné události. Je to moje velká srdcovka, takže případně doporučuji, i když vás dostihy třeba vůbec nezajímají, věřím, že příběh vás může opravdu zaujmout. Něco, něco říká, ale nevím. Dokud neřekl ten dotyčnej, že to je z dostihových závodů, tak jsem si to spletl s tou komedií s Rowanem Atkinsonem. Jak tam utíkají jak tam je ten velký závod od milionový závod. Jo, ten milionový závod. Jsem si to spletl. No, jasně. Velký závod. Já to upřímně neznám, se přiznám. To něco říká, já se na to kouknu, ale asi ty kontry, ne? Mě to mě zakáže. Hele, Bloody, Rob se podívá, jestli si vzpomene, my jdeme dál. Prostě vole, nejlepší dostihový film, což vlastně... Blackie Stripes. Ne, oni to ani nejsou dosti úplně, ale závodí se tam na koních, takže tak je ohnivý oceán. Top shit, vole. Hidalgo. Oh, jeez. Lukis, megalomanská nabídka dotazů. Kdybyste si mohli zahrát vyšlém filmu, jaká postava by to byla? Někdo spí s nějakou sexy holkou. Ještě jedno. Kdybyste si mohli zahrát víš vyšlém filmu, jaká postava by to byla? Jaká postava by to byla? Jakože koho bych chtěl hrát? Určitě někdo platí jako... nějakou sexy holkou. Jo, no jasně, to je fakt. Nebo Bulbasaura? Takže... Robert by chtěl být Ryan Gosling v Driveu. Já to vidím, vole. Jakže se jmenuje ten šmoula z How I Met Your Mother? To je Barney Simpson. Barney, jo. Ale nikdy bys neměl pás toho, jak se tomu říká, ten strike na celý týden. Jo, já vím, co myslíš. No, nevím, už jsem to pojel s tom jmenu. Já jsem to jako životě neviděl. Čistý týden. Ne, to nebyl týden, to byl měsíc. Fuck, až že se za každý, že se každý den v měsíci vyspal s jinou ženskou. Okay. No, Connery, good luck. Ten to měl docela v pohodě. Počkej, ty bys nechtěl být Aragorn? Ty vole, ve světě pána prsenu bych chtěl být Hafonu. Iglum klidně, ale to ale byl ne, ale Iglum je problém. Ale byl skvělý Iglum. A teď máte důvod, proč Connery nevystupuje ve videu. Doufám, že mi napíšou, až teď mu utočí ten seriál, vole. Doufám, že mi napíšou. Já jim pošlu video, jak hraju Iglumu, ale... Já bych chtěl být Ryan Gosling v Blade Runnerovi. Ty král, ty bys byl tvrdák, ty vole. Co? Zemřel. Mimochodem, Robert, co říkáš na to, no tebe to nezajímá, protože to anime, ale bude anime z prostředí Blade Runneru. Bude, no. Bude to navazovat na ten anime, který už je, ne? Ten, co vyšel. Jako, jo, protože on už je, jako jeden. A? Nebo snad dva dokonce jsou ty anime. No ale prostě postavy hodně. Říkám, já bych chtěl být postavit s nějakou sexy čičou, takže mě to jedno. Takže Chris Pine, vole, ve Wonder Woman. No, ta je trochu cudná.
počkej, on je dobrý být neklátil. On by chtěl být Norbit, vole. Tak, OK. Jaké jsou vaše nejlepší kinozážitky? Pamatuju si, že skončil film, byl to Král Artuš a Connery brečel. To byl asi můj největší kinozážitek. Connery brečel. Vidět dospělýho borce, jak brečí radostí. Kinozážitek nějaký cool. Můj druhý Spider-Man od Raimiho. Což jsem viděl v angličtině s titulkama, nestíhal jsem ty titulky číst. Angličtině jsem v té době samozřejmě vůbec nerozuměl, ale prostě doteď je to můj nejlepší zážitek. A ještě druhý Star Wars od Lucase, který jsem viděl teda v dubbingu tenkrát, protože to jsem taky ještě nestíhal číst ty titulky. Dubbing samozřejmě zase stál za hovno, ale prostě já jsem si to jako malý hrozně užil. Ale nejlepší je určitě ten druhý Spider-Man od Raimiho, což je nejlepší Spider-Manovský film doteď. A těžko se kdy překoná. A nějaký blbej animák na tom nic nezmění. Já to nezvrn na tebe, jako určitě ten animák nesedne vůbec. Ne, navrat, však já si dělám srandu. Navrat králo. Je to skvělý. Každopádně, jenom když jsme u toho, tak bych zmínil projekci toho Creeda. Teďkon. Ježiš, my jsme nemluvili o Creedovi. To je jedno, to nikoho nezajímá. Každopádně ta projekce byla dost hustá. Jo, vlastně, jo, ty chci řešit tohle, no jo, nové, to se nám jako dlouho nestalo. Normálně jako hele, jsme nejnahypovanější projekce tohohle roku. Ty vole, na Creedově. Za náma, po každý vole, když ten záporák jakoby dával ránu Creedovi, tak týpek za náma, jo. Takhle pičo celou dobu klepal, vole, on měl teda boty, takže si slyšel celou dobu každý dupe. Fanděl Dragovi, jo. A to, ne, to, jo, to nebylo jediný. A to nebylo jediný. To nebylo jediný, protože hned ve stejné řadě asi 4 sedačky od něj, no. Takže za náma, 3 holky, pičo, pokaždý, když tam byl jakoby Creed a jako dostával a už se jako znovu schopil, tak to bylo, jo. Tyjo, a teď já jako jsem dosvěřil, tak jsem se tak otočil, ne, dozadu. A teď ho učila takhle hozenou mikinu a jo, nejmu, pojď, jo, kámo, jo, pojď, jako faninky boxu nebo Michaela B. Jordana, ale ty vole, tak to bylo úplně extrémní, to jsem v životě neviděl, že by to někdo tak prožíval. No jasně, ty byly nahypovaný. Ale bylo to až otravný, fakt jako. Ty byly nahypovaný jako svině. Já si naposled pamatuju, že jsme takhle srali diváci u... Ano, byl jsem v kině na Pixels a stydím se. A tehdy si pamatuju, že za náma byly 3 asi 40letý ženský, fakt jako normální maminy. Hej, a oni každému, každý for, který tam byl, a já jenom jako, tak oni. Ty vole, to je výbuch, ne? Totální, jo. A já tehdy ještě, prosím, nevím, s kým jsem tam byl, ale vím, že jsem se jako otáčel, říkám si, jak prdel, ne? Jako. Jasný. A u Princes Perzie, tak to bylo, že týpek, pokaždý, když tam byla nějaká narážka na hru, tak týpek, no jasně, vole. Ježiš, to je borec. To je borec. Jo, ale tak to je boží. Já, to je borec, ty vole. Ale starý borec, tak je ten nerd. Je zvím vlastně, ne? A pak on úplně se nudil hrozně, ne? A úplně, že... No jasně, a teď bude přes tu zi... No jo. Úplně bych se pat... Já to vidím, to je skvělý. Nasranej prostě. Ježiš, tak to je frajer. A takových projekcí je hrozně moc, jako to je frajer, no. Mimochodem, ještě no. Vtipný u toho Creeda, že když běžely reklamy, tak my jsme se ještě s Jakubem bavili. Jo! A no mé borec nás okřiknul. Jo. Jako, během reklam. Jo, během reklam. A já na něj, však to jsou jenom ukázky a on, no ale stejně. A já úplně jako, co má ne? A potom, vole, při projekci tam milion lidí mluví, víš co, holky tam vzadu, vole, že vole, pičo, borec za náma dupe, vole, a týpek nám seděl, že jde si popcorn, to říkám, OK, chlape, ty vole. A ještě... To bylo, to nás nikdo takhle, mě nikdo nikdy nespíčoval, to bylo poprvé, ty vole. Jsou vždycky slušný v kině. A ještě projekci Autozabiják si pamatuju, protože já jsem na tom byl, to mi bylo taky 12, nechtěli mě tam původně ani pustit, ale nějak, já už nevím jak, se jsem dostal a prostě jsem se rozlídl kolem asi jako už ke konci filmu a všichni prostě úplně tak, jako že je to moc nebavilo a já úplně nadšenej z toho, jsem si tam tleskal prostě. Víš co, zpět... Ten film prostě, který by 12letý kluk neměl ani vidět. Prostě vole, já jsem se tehdy procpal na no film toho, ten původní Hulk od Leeho, Ang Lee. Tak si pamatuju, že tehdy to přístupně od 12 let a já měl 11. A já vím, že mě tam jako pustili, protože jsem měl skoro 12, ale cítil jsem se tehdy jako hroznej, víš, jako borec. A já jsem tam šel sám, ty do kina. Ty vole. Protože děcka nechtěli, loser. Oni nechtěli pustit jakoby moje kamarády, protože měli 10, že ano. A říkám, tak já jdu sám, jsem se prostě vystřelil na kámoše. Jsi docela fraj. No, a pak jsem se toho filmu bál. No ale abych to celý ukončil, do teďka pro mě největší jakoby emoce zbudil určitě třetí Matrix. Já si pamatuju, že tehdy, já to říkám často, opakuju se v tomhle, ale pamatuju si, že bitka o celý ten Sion a do toho jakoby fight se Smithem, tak já jsem v té době měl pocit, že v kině jakoby
nemůže existovat větší epičnost. Já jsem tehdy byl úplně jako, jsem úplně měl úplně husinu až na prdě, úplně jsem se klepal a úplně jsem sledoval, já jsem tehdy měl pocit, že sleduju konec světa prostě, jak tam ty ohně a jako jak všechno končí a já úplně v té chvíli, já tady sleduju úplně něco jako revolučního, já jsem byl tehdy úplně odpálený. Třetí Matrix je skvělý, i emočně. Když my jsme na něho koukali nedávno s Kondrym, který no, už to, který už to usnul, který už to usnul. Ty píčo. První dva díly jsem viděl na VHS. To zbyl, no. No ty jsi ještě něco dodat? Jo, ještě si pamatuju jednu projekci a to je Harry Potter relikvie smrti první část. Mm-hmm. Jsme na to šli ožralí ve skupině a bylo to prdel, protože jsme celý film hlásili nějaký hlášky. Ale kilo se smálo těm hláškám, takže víc než tomu filmu, víc, takže to byl dobrý zážitek. No. To mě bylo kolik? 15. Ne, to prostě, to se takový věci dělali v té době. To nevím, ale okej. Okay. Který film je vaše největší guilty pleasure? No a vás mám pocit, že půjku toho, co sleduje, guilty pleasure. Ty vole, já úplně guilty pleasure asi nemám. Ale ty sleduju Riverdale, to je moje velký guilty pleasure. Guilty pleasure, ty vole. Se tak nějak nestydím za to, na co koukám. Až na ty vole. No co? Porno. Ne, za to se taky nestydím. To je správný. No vidíš to, správně. Akorát za hentai trošku. Tady mě zná hentai. Nice. No já nevím, jako guilty pleasure asi nevydoluju, no. Ale no jasně, to by se nějaký našlo, ale nemám páru. Tak jdem dál, nejoblíbenější záporáci? Ty vole, tak to je jasný. Tak, počkej. Again Smith. Jasně. One Eternity Later. Darth Vader. No jasně. Protože to je prostě... Okay. To je záporáci. Počkej, tady ho nepropašuješ? Počkej, záporáci. Já si pamatuju, že když koukám na film, tak si říkám, jo, tohle je hodně dobrý zápas. Michael Myers. Ale nikdy si to pak nezapamatuju. Michael Myers. Joker. Michael Myers. Ok. Nevím, nevím prostě. Těžko říct. Ale a cokoliv, co hraje Ben Mendelsohn. To už asi ne. Nice. Tyhle, ten je ve dvou filmech ročně jako zápora. Cifra. Tak... Jo, ten byl dobrý. To je cool. Jo, počkej. Ze záporáku z Bonda, No, Cifra byl asi nejvýraznější. Ne, nejlepší byl ten z Goldfingera. Jo, jo. Ten byl výborný. Jo, jo. No přímo, on se jmenuje přímo Goldfinger, ne? Myslím, jasně, no. Říkají mu tak, neby ne. Nebo tak, okej. Okay. No. Dobrý, jdem dál. Existuje film, u kterého si stále nejste jistí, zda se vám líbil nebo ne? Ne. No, kluci, vy to máte jasný. Batman v Superman. Ne, to víme, že je to sračka. Tak tyž, vole... Asi ne, asi mám všude rozhodný, jestli ho nebo ne. U těch Aronovského, mě to trvá tak u těch Aronovského filmu je taky dlouhý. Myslím, že s tou matkou jsem měl dost. Matka je sračka. Jako, matka je v pohodě. Matka je sračka. Matka je v pohodě. Jakoby Aronovský má dobrý film, třeba Černá labuť, úžasná, ale matka je sračka. Ty nevím. Fakt jako... Právě, já přemýšlel jsem na tím strašně dlouho a stejně to nevím doteď, ale... A Noé, to je taky sračka. Noé je všechno, trochu horší, jo. Všechno, takoby, on má, natočí buď fakt skvělý film, nebo prostě sračku. Jo, ano. Jaké jsou proto vaše... máme rádi, ale... Jaké jsou vaše nej... Tyba, proč nás přerušuje? Jo, ale my odpovídáme na dotaz, bo. Prdele, kurva, pičo. Jaké jsou vaše nejoblíbenější české pohádky? Šerty nejsou žerty. Princezna se zlatou hvězdou na čele. Rákosníček. Nemám absolutně pár. Já jsem nikdy ty české věci fakt nejel. Ne, fakt jako. Nevím. Weekend s Lady D. Co to kurva je? A teď je otázka přímo na tělo pro vás dva. Kterou prodlouženou verzi filmu máte nejraději? Nebo preferujete radši klasický kino se střih? Jak kdy? Třeba u Halloweenu preferuju klasický co kino Blade se střih. Blade Runner je nejlepší Final Cut. Ten má. On má kino, theatrical, pak má directors, pak má pak má ještě, že běžel special jinak, beat. Myslím v Asii nebo ve světě, ale nejlepší je Final Cut, protože ten je jakoby úplně tak, jak prostě to zamýšlel režisér a zároveň je to vyretušovaný, nebo jak se to říká, lepší kvalita. Mm-hmm. No tak koněl zase prodloužený Pán prstenů, že jo? Ten je cool, no. A ten to hodně obohacuje. No, Batman v Superman taky dává větší smysl, když si říkáte. Království nebeské je pecka, ne? Prodloužený. Cokoliv od Ridleyho, ne? Tak nějak, no. No, jinak mi nenapadá asi prodloužená verze. No, já se furt chystám právě na toho Kill Billa sestříhanýho jako do jednoho filmu, tak jak to původně Quentin zamýšlel. Kolik teda? 4 hodiny? Přes 3, něco přes 3. Ale strašně se na to těším právě, že
to tam nemá ten twist uprostřed, jo. Že to je úplně jiný film, prostě než když je to rozdělené na týdny. A furt jsem to neviděl. Dobroš, jaká je vaše nejoblíbenější husinou protkaná scéna z filmu? No, mě napadlo právě ten Matrix 3. No jako asi taky se budu opakovat, tyhle, to bylo taky. Jak on prostě řekne mír, jak je v tom městě strojů, ten Neo jakože slepej, teď mu umře ta Trinity, to je strašně emocionální a teď on prostě jde bojovat za všechny a teď jak oni, ty vole, to je úplně, to je fakt husina. To je mazec, no. No, Koněl jsi teď, tak jako, každá zena zlotra. No, my si budeme hafo opakovat tady, no, ale je to tak, vidí, jako třeba příjezd Rohirů, vole, k Minastirid, vole, to je nejdál. No hele, tak já nevím, aby tady furt nepadalo něco stejného, tak já vylovím z paměti rychle. A vdovy, vole, teďko. Finální scéna ve vdovách. Tak já změním, Já změním třeba highlight. Ten Wind River. To finále, tam jsem fakt měl husím až na prdeny, no. Kdy tam jako jde na tu přestřelku. To, ne, Robert, teď si s tou kočku nehraj. Ty vole. Ale, devítka, jak vznikly vaše přezdívky? No ty jsi Robert Krčmář. Já nejsem Robert, já jsem Rob. Oh shit, proč máma dala jméno Robertu? Protože se jmenuje můj otec. No. Tak tady máte origin. Oh shit, ty ve podle to bych natočil film. Konrý dneska vyhrává. Jak vznikl Ruprechtos? Ruprecht, nevím, na základce mi začali říkat Ruprechte, vole, tak jsem si chtěl založit na ČSFD. Ruprecht, to nešlo, tak jsem tam přidal OS, vole. Já taky, vole, nemám jako žádnou deep story, vole. Dělaj granát, to je. Já jsem potřeboval, vole, přezdívku na psaní novinek, vole, na MZOG, jo, tak jsem prostě... Počkej, fakt, až... No, jasný, no. Ty jsi to do předtím neměl? Ne, právě do té doby jsem byl Koněus. Takže já vlastně můžu za tvou přezdívku? Co? Já můžu vlastně za tvou přezdívku. No, já jsem si ji vymyslel, ale... Ale my za to můžeme, protože MZO. Ale, no jasně, no. Pane bože, jsme ti změnili život. Ano. Konryáši. Jak tvoje přezdívka je vtipná, protože se může metamorfovat do různých dalších přezdívek. No jasný, no. Protože Konry je Koněus, Konryáš, Konry s tvrdým I. Jasný, no, s Y. Kdyby byl jako... Konrad. Superhrdina. Konrad. Kdyby byl superhrdina, tak je to Konryman, že jo? Napůl Konry, napůl muž. Jaká by byla tvoje super schopnost? Super schopnost? Sandálovky. A to by sandála. Jo, nevím. Měl bych třeba mega šarm. Hej, ty bys... Je ten vlastně mám, tak počkej. Hej, on by každou svou hlášku uzemnil svýho nepřítele. Hej, ale jo! To je dost složitý. BOOM! Granát, vole! Drop the granát! Nebo třeba, je to fajn. Oh yeah. Jdem dál. Já jsem to totiž říkal už milionkrát. Nejlepší a nejhorší díly těchto sérií. OK, tak pojďme. Pán prstenů, dvě věže. Nejhorší dvě věže. Není žádné. Ale pořád, takhle, když říkáme nejhorší, tak to znamená, že pořád ty filmy jsou třeba peckovní. Jasně. OK, jdem dál. Počkej, nejhorší a nejlepší? Nebo chce ani nejlepší? Aha, on chce i nejlepší, aha. A nejlepší je jednička. No, pro mě taky. Nemám výběr. Indiana Jones. Nejlepší je pro mě jednička, ale těsně s trojkou prostě. Mm. Já mám stejný. Ale jedničku mám trošku radši a nejhorší je čtyřka. Ale furt je skvělá. Mám rád to mám taky stejný. Jo, úplně taky stejně. Harry Potter. Nejlepší trojka, jasně. Nejhorší dvojka, čtyřka. Sedmička, druhý díl, teda osmička teda. První díl, ne? Druhý. Já ten druhý moc nemusím. Aha. Já nemám rád fantastický zvířata, že? Jsi to pičí? Jo, no tak když se počítáš, že tohle, tak těch je asi... ale Spotra mám taky nejlepší trojku a nejhorší, hele... Pič, já nevím, bylo to nejhorší. Ještě Prince Vojí krve byl docela sračka. Ten se mi docela líbil. Asi bych dal dvojku nebo první část Relikví, no. Dobrý, jdem dál. Star Wars. Tak nejlepší pětka, to je jasný. No, no to se shodneme. No, vlastně. A nejhorší poslední Jedi. Ne, to ne. Hele, ne, to ne. Asi ty klony, no. Asi jo. Klony útočí jsou nejhorší. Já nevím, jestli dvojka nebo jednička. Jedničku mám hodně rád, takže to ne. Já možná bych dal tu jedničku spíš. Asi ale i když možná, já nevím, dvojka a jednička. Hobbit. 100% nejhorší trojka, nejlepší jednička. Trojku jsem neviděl. Takže... Jo, no, takhle nějak, no, souhlasím. Návrat do budoucnosti. Jednička nejlepší, nejhorší trojka. Přesně. No. A tam jsou taky všechny tři kůmy. A teď si myslím, že se dohádáme, jo. Piráti z Karibiku.
Tak nejlepší je Jack Bauer. No, to se shodneme. To se shodneme. Ale miluju strašně rád dvojku. Já miluju tu scénu s tím kolem, jsem chtěl říct. No já právě, jako já jsem nedávno zjistil, že mám možná radši dvojku, tyjo. Jedna a dva jsou fakt hodně vysoko, no a nejhorší je určitě... Já viděl jenom první tři. Tyhle čtvrka je nudná, ale pětka je shit, vole. Takže asi pětka. Nejhorší ta čtyřka, no. Ale jako... Že by to bylo plný shit, asi ne. Tak jdem dál. Matrix. Tak nejlepší jednička. Nejlepší jednička. Nejhorší dvojka. No. Myšlo. Jo. Ale ta ve dvojce je seraf, vole. Ve trojce tak. Mission Impossible. Nejhorší dvojka pro mě. Jasně. A nejlepší... Já tu trojku nemám nejlepší, já mám trojka. Nejlepší pětku asi, pětku. A hned za ní by byl Fallout. No. To je šestka, že? To trojku, já mám pětku nejlepší, Rogue Nation. No. Počkej, jo, to je pětka, jo. No já mám pětku nejlepší. Ty vole, jako já jsem měl fakt svýho času rád tu čtyřku, ale fakt, že ta pětka je taky a fuku, no. A i trojka je dobrá, no. Trojka. A nejhorší, Kodimus? Dvojka, jasně. Okej, Rocky. Nejhorší pětka, to se shodneme. Jasně. Nejlepší čtyřka. A nejlepší čtyřka. Já mám šestku, nejradši. Rocky Balboa. Dobře, ty. Batman od Nolana. Pro mě je nejlepší jednička, tady budu nejvíc hejtovaný. A nejhorší je pro mě trojka. Pro mě je nejhorší jednička a nejlepší dvojka. Ano. Ten okay. Rytíř. Ale všechny jsou jako skvělý. Jo, no, Planeta opic nová. Pro mě nejlepší dvojka. Pičo, nejhorší neřeknu, mi se líbily všechny. Mně se strašně líbila jednička a dvojka už tolik ne, takže jsem ani neviděl trojku. Jako jednička je vysoko, asi jednička. Nejhorší trojka teda. Asi je, no. Ale je silná, furt je silná. Ale mě. Jednička mi přišla úplně skvělá. Jednička mi taky přišla hrozně super, no. Okej, okay, už se blíží do finále, James Bond, ty vole, Universum. No, pro mě asi fakt až Craig, no, jako to pořádně etabloval Bonda u mě. Tak u mě by to byl, tam nedokážu říct jeden. Já mám rád ten old school, jakoby toho Conneryho, ale... Prostě s každým hercem bych řekl jeden, ale... jasně. Hele, tak já nevím, tak prostě plácnu... Hele, asi ten Skyfall a Casino Royale jsou pro mě nejvíc. Casino, no. Casino mám taky hodně rád. A nejhorší, 100%, viděl jsem to nedávno... Nějaká Murovka. V tom vesmíru. No, Moonraker. To bylo fakt shit, ty vole, jsem umíral. A ještě ta, ale s Connerym, ještě to má hodně blízko taky ke Stražce, a to je to Diamanty jsou věčné. To mě tak extrémně nudilo. A to je ten pokr, ne? Jo. No, to je šope v pohodě. Ale... No a poslední, Babovřesk. Já neviděl ani jedný. Jo, tak to je troll, okay. Jasně, no. Tak jak díky moc, ale tohle bylo dobrý. PSko, sorry, že to bylo za dlouhý, aspoň jste se neviděli, jste skvělá parta, kluci, jen tak dál, díky za Geekets, díky Lukis. Radek Jaroš, celkem by mě zajímal váš názor na oznamování velkolepých vesmíru ještě před uvedením prvního filmu. Mumie, Artuš, teď Venom. Fakt si často říkám, ty vole, proč? To si jako nemůžou počkat na výdělky, potom si přece můžou prohlašovat, co chtějí. Fakt nechápu tenhle biznis. Že pak pejva naštvaný, že něco jako je zrušeno dřív než... No jasně, no. No u té Mumie to bylo fakt na piču, že to oznámili, i to herecké obsazenstvo, to bylo úplně divný. Jo, a teď to bude... Call of Duty, ne? Oni se to snažili nahypovat, no, tím obsazením. Ale mě třeba zrovna Mumie nepřišlo až tak hrozně. Mě taky ne, abych chtěl, aby to pokračovalo dál, no. Mně jsem nepřišlo. Jsem hodně smutný, že to tak pohořelo, no. Nicméně, já myslím, že právě oni věří tomu, že díky tomu, že nahypujou na tu sérii, tak k tomu dostanou. Přesně, že si řeknou, no, tak Marvel funguje, protože to série, tak mi řekne, my taky budeme. Jasně, no. Ono to není tak, my to zjednodušujeme, no, ale No je to ale určitě bych taky čekal, až po výdělku prvního dílu zohlašování bych počkal. Klidně víc, co jako máš... třeba ta Godzilla, že jo? No jasně, ty máš první film, uvidíš ty první otvírací víkendy a řekneš BOOM, oznámím dvojku a vesmír. Klidně. Ale takhle. Což mimochodem Kong versus Godzilla. No jelikož Kong Skull Island je shit, vole, tak ty jako... Nebyl to nějak dobrý film, ale průměr. Ty vole, shit, strašně. Já jako miluju Konga a to jsem byl fakt nechucený. Godzilla je lepší. No to, jo, to rozhodně. To rozhodně. Dobrý, nožte nás to taky, souhlasíme. Jdem dál. Jinou jak tady potom další dotazy ke Star Wars, ale to přeskočíme, to jsme se už k tomu vyjadřovali. Jdeme dál. Ty pičo, to je moc. Otázky. Tak. S tou Narny jste zmínili, že hodlají dělat i filmy. To budou jako i znovu udělaný, ty již zadaptovaný. Hele, nemáme informace zatím, těžko říct, ale asi ono. Prostě půjdu podle knížek. A letopisy Narnie, ale v Čarodějnice a skříně dvojka. A ono to nebylo řeči. Jo, počkej, to vlastně ta jo, to sorry, to byl ten film, co se zrušil, ne? Jo. Co měl dělat ten to ten pátý díl do Stříbrnou židli. No, jasně. No, hele, asi to půjde úplně znovu a budou adaptovali to, co známý, no. Asi hej, no. Kdo určuje rating filmu? To si jako studio zadá, chceme, nechceme R-ko či jak? A co by se stalo, kdyby tvůrci srali u Venoma na ne R-ko a udělali to krvavý? To by jim ten film zakázali?
Ne, tak to je vždycky na rozhodnutí, to je právě to studia, tak ono to umí. Ne, tak komise, ne, tam je komise. To hodnotí, jo, ale jako oni studio, to promítnou. Jakoby, ty donutí to třeba jako stíhat tak, aby to prošlo komisí. No, tak to je jasný, no, to je jasný. Určitě. Ale no, nezakážou ti film, jenom prostě dají mu nálepku jako vyššího ratingu. Když... Jo, ty si můžeš v tom filmu zobrazit úplně, co chceš, ale když ti to dají nepřístupný třeba od těch, v Americe to může být až od 21, nebo od 18, nebo já nevím. To je nejvyšší. No, ne, to jsou plnoletí, ale já nevím, myslím, že na filmy oni můžou nejvíc dát 17. Erko má, jo, přesně. Erko je 15 a nejhorší je 17, jo, když dojde. Jasný. Tak jakoby na to přijde málo lidí, proto se takový filmy nedělají, že jo. Erko je sice od 15, ale... Erko je od 15, ale s doprovodem dospělý osoby, myslím. No a oni pak je ještě nepřístupný, jako úplně nepřístupný. Jasně, a to jsou většinou takový ty jako už uchylný horory. A psychedelický ty... magořiny, vole, o zombíkách, vole, realisticky natočený, nebo ty... Nebo takový ty... Ne o zombíkách, ale ty... Realisticky, kde třeba vykuchají fakt jako jak se jak žerou ty lidi, jak se jmenou? Kanibalové. Kanibalové, přesně taky ty reální záběry kanibalů, ne? A tady no však oni u toho zabili zvířata reálně. Tady ty úlety, tak to má potom rating taky, jaký má, no. No, jinak se mi tam ještě někdo ptal, proč jsem 19. Geeketsu jedl. Hele, už nevím. Ale sorry, jestli se tam chroustal do mikrofonu. No jinak to je spíš otázka pro Konryho. Kdy myslíte, že vyjde další generace jako konzolí? Má to vůbec smysl v nejbližších letech, když PS4 Pro a Xbox One X jsou pro mnohé až moc nabušené? No právě moc nejsou nabušené. To někdo psal, že je to pro mě ta otázka? No ne, tak já, protože vím, že Robert nehraje. Jo, takhle, jo, okej. No tak mě Zaklínače, ano, ano, a ti to neodpářu. Já nehraju Zaklínače. Už ne, no. Prostě už to musí oznámit každou chvilku, no. Myslím si, že nový konzole, minimálně PlayStation, tu bude s námi příští rok na Vánoce. Buď prostě to příští rok, nebo přes příští, ale už jako je to dlouho, ne? Teď oni už to zužujou čím dál tím míň a tak už prostě ta kadence, vole, už tak zpěje do bodu. Grafický čipy, že jo? Já mám pocit, že jakoby rozdíl mezi PS3 a PS4 není tak velká, jako to bylo mezi PS1 a PS2 nebo PS2 a PS3. No, se to furt stenčuje ten rozdíl, no, takže právě. Jakoby jestli je potřeba jako nějaká takže... nová konzole, teďka momentálně, jestli to nestačí třeba za další 4 roky. Právě kvůli tomu, víš, že konzumenti, oni to chcou všichni za ty nový, vole, oni ty hráči, vole. Lepší hry, že jo? No jasně. Ale konzole právě jako to trochu drží zkrátka, jako se konzole se to zpomaluje. Právě, že jak se to čím dál tím víc zužuje, tak proto bych to očekával už buď příští rok, nebo už ten další. Volky tady píše, že bychom se mohli vyjádřit ke kauze spoilerového Marka Ruffala, ale Mark Ruffalo je známý tím, že on v každé talk show prostě řekne nějaký spoiler, ale přitom je to jako sranda, takže... To je trolling, to je samý jako s tím Tomem Hollandem, jo? No vlastně. Matěj Linhart, jenom bych doplnil, že první díl Mandaloriana bude režírovat Dave Filoni, který dělal Star Wars Clone Wars, jinak super video, like. No jinak mimochodem, všimli jste si, kdo všechno bude točit Mandaloriana. Co to je? Protože seriál Star Wars, jak je Boba Fett a takový, tak... Jo. No, tak právě ano, Filoni, který dohlíží na ten animovaný univerz, pak je tam samozřejmě John Favreau. Ten dohlíží na Je tam Taika Waititi. No. Což je super. Ale to jsme už o tom mluvili? Jo, no ne v Geekets. Jo, takhle, okej. Jsme interně řešili. No, a má tam být i teda ten, co dělá Ant-Man, Peyton Reed. A je tam i Bryce Dallas Howard. OK. To bude režírovat taky. Ale jako Taika Waititi mě hodně zajímá. Doufám, že ta epizoda bude fakt jako natřískaná 40 minutovka, kde třeba v kantýně si povídají dva lidi a tak. Kork. Kork. A mík. Jdem dál. Dušan Pulko, konečně vaši geekies, takže super videjko a pěkné pozadí, teda okrem toho žraloka. Jo, to je ten můj Photoshop. OK. Faris, ahoj. To ne, mám otázku, která se netýká úplně tohoto videa. Tak to přeskočím. Tak ji přečti, buď. Ne, myslíš, že někdy v blízké době bude remake X-Menu? Dík za odpověď. No bude, protože... To je daný. Tady, ještě ti to říkáme. Ještě máš neoficiálně, ale je. Nemáš zač, když jsme ti tady... Slyšel jsi to tady prvně. Ale všichni mnohem víc toužíme po Fantastické čtyřce. 100%. Ale jako je jasný, že to dostaneme, vole. A chceme tam Emily Blunt a Johna Krasinského. To neříkej, že nechceš. Krasinskýho chci, Emily Blunt ne. Co děláš prdel? Krasinský je bůh jako Reed Richards, ale Emily Blunt se nehodí chápeš, na roli Invisible. Ale oni jako manželé, to je úplně boží. No to je jedno, to je to. Bohu, vole. Chce jako víc. Teď jsem udolal, argumentově. Já, jsi jak malý dítě, a který mu vezmou lízátko. Drž hubu. Tam prostě chci ten skutečný pár, vole, ať je tam ta chemie, vole. To by tam mohl být ten? Ten youtuber Paul a ta Daisy. Logan Paul. Jo. Dobrý den dál. Zero CZ. Mně v Upside prostě chybí sexy zrska. Sorry.
Jinak jsem nedávno viděl The Ninth Gate s Johnnym Deppem a dost se mi to líbilo, mělo to skvělou atmosféru. Jak jste na tom s tímto snímkem vy? Já devátou bránu neviděl ještě. Co, o čem je řeč? Johnny Depp a devátá brána? Jo, jo, to jsem viděl, ale už je to deal a to je docela fajn. A Upside je remake Nedotknutelných, ne? No, jo, myslím, jo. A chybí mu tam prej sexy zrska. No, jasně, jo, on myslí tu, co hraje Nicole Kidman, že jo, teďkom v tom novém. To hraje Nicole Kidman. Ona tam hraje jakoby asistentku toho. Počkej, teď Nicole Kidman je stará, vole. No, jasně, no, ale ona a už je, vole, docela za Zenitem. Ale už tam... to už jako doby Ice White Chat, kdy byla sexy. Ale tak... pokud nás poslouchá někdo doma nad 50 let, tak nic proti vám nemáme. Ne, jako babičky dobrý, vole, ale... Ty vole! Ty dělám prdel. Takže jste tako porna, vole, jdeme k babičkám. Skrz hentai, vole, jdeme se přesunul. Jsme tady nenápadně rozlouzli ten rating. Tak... Jonáš Plášek. Náš pravidelný písatel. Čau, na kavi... No, dobrý den, otázky. Nejspíš budete už recenzovat celý film, ale mě zajímá názor na druhý trailer ke Creedovi. Ano, odhadl to. To jsme tady teda řešili, líbilo se nám to hodně. Já budu mít brzy recenzi a... No, je to okapáneček pro mě horší než jednička, ale bylo to super. Pro mě je to okapáneček. Ne, vlastně ne, o dost lepší než jednička. Ne, o dost. Ok. A Connery? Jo, sakry bylo. Názor na Krysaře, 85. rok, pokud někdo viděl. Já neviděl. To je podle té knihy? Mm-hmm. Tak ta kniha je skvělá, ale film to nevím. Mm-hmm. Je super. To je jedna z malých knih, co jsem četl na maturitu. Kromě pána prstem. Victor. Jasně, no. Jak se vám líbí filmy, které jsou animované s loutkami? No moc to nemusím upřímně. Ten styl. Ale třeba Laika mě baví, i když to nejsou plnohodnotné jakoby loutky. Mm. Jsem žádné neviděl. Nebo neviděl. Film Faru? Neviděl jsi? Jako od Vericha? Mm-hmm. Ne. Neviděl. Jsem taky asi neviděl nic. Vlastně z Pabla Hurvinka nějakého starého jsem viděl. No, jo, tak to jo. Ale no moc to nemám rád, protože mě to hrozně děsí, jako tady ty loutkové věci. Mě to přijde hrozně taky deprimující, nevím proč, nějaký důvod. Díky za odpověď a doufám, že budete pokračovat. Budem. Tobis, který má na ikonce Toma Cruise. Takhle jsem se už dlouho nezasmál. Nechcete se prostě vysrat na ty novinky, trailery a recenze, kterých je na tomhle kanále stejně milion a začali dělat geekec takovou hodinku a půl nadávání, překřikování a hejtění komentujících? Hezky. Dneska jsme to v podstatě dělali. Ty bude dobře, on ceníme. Jo, to bys je frajer, to bys komentuje skoro každý video moje, je to frajer. Ne, samozřejmě nemyslím to úplně tak extra vážně. Geekec je top formát a čím delší, tím lepší. Občas sice vyletím ze židle, třeba když se dva z vás shodnou, že muži kteří nenávidí ženy, je Fincherův nejhorší film, ale vždycky se nehorázně pobavím, takže děkuji. No muži, kteří nenávidí ženy, je nejhorší Fincherův film. Ne? Teď jsem zvedl. Zvedl mandle. Právě si ho zvedl ze židla. Počkej, teď ho zvednu znova, nejlepší jeho film je Zodiak. To je jediný Fincher, který jsem neviděl. Nejlepší. No a tím jsme asi úplně na konci, protože pak je tu akorát ten náš oblíbený Adam Novák, který nás minule hejtil. Z tu mluvu tady teda vysvětluje, že to nemyslí jako zlé, že prostě nás poslouchá, má to rád, akorát, že mu přijde, že bychom se mohli vyjadřovat kultivovaní. Do piči, vole. No a to je všechno. Ty vole, 50 minut dotazů, vole, jste se posrali, vole. To nepište, vole. Jdu ještě vůbec nějaký autobusy domů, ty vole. Už jsou tři hodiny díkeci, ty vole, to je strašný. Jdem na pivo. Do práce. Piči, vole. No pič. Každopádně kluci. Sános Ypsilonu. Robe, s tebou se vidím asi na vdovách a s tebou se konec vidím na smrtelných strojích. Jo no. Hej, má to 48% na ČSF do toho. To je v prdeli no. A hlad tomu dal dvě hvězdy. Dal dvě, no. Ne, ale stejně, vole, Hugo Weaving to vytáhne na 4, vole. Jo, byť tam Clive Owen, tak se rovně směl. To by bylo na 5, vole. To bude cameo, vole. Clive Owen je vlastně Londýn. Ty krávo. Tak tam jsou ty města, ne? Jako Londýn. No dobrý, no co? Nic. Dobrý, tak přátelé, dejte nám vědět, co zlepšit, co zhoršit, o čem se příště bavit. A jestli vás tohle bavilo, tak se těšte, protože příští díkys bude v podobném stylu, jelikož budeme řešit to nejlepší, co jsme v letošním roce viděli. Ježišmar, to mi nikdo neřek, vole. Což zvaný. Ne, vole, jestli, co byla ta sázka? Že něco nevidět. Ty vole, musím si to přejít, nevím. Prdele, co to bylo? Kurva. Já to, jak to budu renderovat, tak ale já to tady chcou, Komry. No, řekl si, že nechceš, že mě nepozve. A napište hashtag, chceme posledního člena, to jest Niko. Ten tu chybí. Přesně. Ten byl jenom v prvním. Přesně. Nikdo. A to byl vlastně jediná epizoda, který byl.
Dobrý, tak jo, my vám děkujeme za pozornost, napište nám zase nějaké krásné otázky, omlouváme se, že nám to tak dlouho trvalo, příští Geekies bude určitě do 2 týdnů a mějte se parádně. Jo a ještě poslední věc, napište nám, jestli by vám nevadilo, kdyby ten Geekies byl někdy ve 2, protože já tady vlastně celkově řeším problém ten, že Geekies nevychází z toho důvodu, že nemají všichni lidi čas. Takže napište, jestli byste byli schopni to překousnout, kdyby tu třeba byl někdy ten podcast ve 2. Protože já si myslím, že by to byla větší nuda. Tak dejte vědět, jestli chcete častější Geekies ve 2, anebo prostě v takových blbých intervalech, ale ve více lidech. Dobrý, to je ode mě všechno, takže ještě jednou se loučíme. Za Marta se říkám čau, za sebe říkám čau, za Roba. Čau. Za Konryho. Mějte se nádherně. A teď elevator music. Ty vole.